Zdravíčko přátelé. Zdravím vás tu dneska všechny u dnešního streamu. A je to tady. Máme Cataclysm Betu. Já jsem hrozně rád, že jsem dostal přístup. A... Come on! Do prdele! Zase ten Max. Každopádně, jsem se teda... Nejdříve se teda podíváme, jak si i vy můžete do bety dostat. Úplně do duše. Je tu, řekněme, stránka na beta opt-in. Já ji tady klidně pošlu. Cataclysm Classic, New Age of Cataclysm, normálně jdete na wovclassicblizzard.com a tam rovnou, ve chvíli, kdy se lognete jakoby na svůj účet, což je v mém případě jako ten, který momentálně mám, tak tady budete mít tlačítko beta opt-in. Je to fakt jednoduchý, máte to rovnou takhle tady jako na hlavní stránce a bude to zase chodit po vlnách ty invity, takže prostě bude několik vln při jako těch posledních bet jako na ten Cataclysm Classic, pokud si teda budete chtít cokoliv vyzkoušet a budete chtít získat betu na Cataclysm Classic, můžete si takhle jednoduše přihlásit k tomu. A potom doufat ve štěstí. S tím, že potom, teda ještě v, kde to máme, tady, na Battle.netu, potom jak zjistíte, že dostanete tu betu, tak budete to mít v záložce na klasiku, nebo World of Warcraft Classic a In Development. Což znamená, tady máte Live, Classic, Live World of Warcraft a tady pod tím máte ještě In Development a tady byste potom měli mít Cataclysm Classic Beta. Takže je to tady spolu s PTRK, záleží kolik, samozřejmě kolik tam máte věcí, a tady on třeba úplně milion PTRek. A tady je teda Cataclysm Classic Beta, nebo by tam teda měla být, pokud teda do té bety budete zařazeni. Takže tak. Takže toť jakoby k betě, jak se dostat do bety a jak si tu betu zahrát, jak si tu betu získat. A teď se teda jdeme podívat přímo do hry, ne? Hehehehe. Ten Deathwing, ty na pozadí mi hodně dlouho chyběl, co si budem povídat. Každopádně. Zatím jako v rámci Cataclysm Bety, ta úroveň vypadá fakt divně, ale zatím v rámci Cataclysm Bety tady nemáme žádný kopírování postav, tedy nemůžete si zatím skopírovat tuhle tu fázi v tuto chvíli. Žádný postavy z vašich stávajících Votlk serverů, jako to bylo předtím na Votlk Betě, vlastně z TBCčka. Máme tady dva servery, a to PvE a PvE. Nevím, proč je ten human tak tmavej. Samozřejmě všechno tady, co je, tak je tady v betě, jo. Jak vidíte tady teď evidentně, já teď tady nevím, co se tady jako zkouší, ale evidentně prostě, wow. Koukám, že vypadají Night Elfové dost takhle, můžou vypadat dost zajímavě, dobře. Je to všechno v testování, rozhodně se tady nedá, rozhodně tady nebude fungovat jako 100% věcí jako na lifeu. Evidentně tam spoustu věcí ještě dělají. Není tady zatím vůbec dostupný goblin ani worgen. A doufám, že víte, jak děláte play worgen. A teď v tuto chvíli teda se asi podíváme na nějaký normální klasu, jako jak to vypadá, jestli to vůbec jde lognout a tak. Jo. Já asi přeším, že se zahrou gnomíka. Víte, jak děláte play worgen. Vážně ta hybna k tomu. Ach jo, skvělý no. Tak budeš pak nebo takhle toho slovo normálně, to asi úplně ne. Ale takhle, spíš se vás zeptám, co jste chtěli vidět za klasu? Pište klasy do toho, do chatu. Zajímalo by mě, co chcete vidět. Hlavně vy teda. Prostě pište. To bohužel tady ještě nebude. Tam bude drogu na... Aha, dobře no. Paladin, mage. Ty, vy se nemůžete shodnout. Tam monk zatím není na katáči, no. Tak trošku, jakoby. Ach jo. Dobře no, ale tak zjistíme, proč je ta humanka tak tmavá, jo. Asi bych to tak zjistil a nějakou klasu, jak tady máte teda všechny ty Cataclysm. Jedna z hlavních věc. Chcete vidět Huntera, jo? Dobře, tak dáme Huntera. Dáme Huntera,
dáme si asi to takhle. Ty vole, držte hubu s tím Verstappenem do píči. Skurvenej Verstappen, já to vypnu, hej. Mám nápad. Jo. Hunterman and Demon, OK. Ty vole. Pěkně, no. Uděláme si teda Huntera jménem Demon. Aby to bylo... Abychom měli Demon Huntera, že jo, logicky. Jap. A on je to celý nějaký tmavý, to je nějaký celý nějaký divný. Každopádně mám Demon Huntera. Jak vidíte. Prostě Demon Hunter, jo? Naprosto legit. Je to Demon Hunter. Ty vole, proč je tak tmavý, nevíme. Ale spustíme to, hele. Spustíme to, uvidíme, co to provede. Jestli bude tmavý celý svět za to humana, nebo ne. Prostě jestli lidi mají celý tmavý svět, no. To je příprava na zítra, jo, takhle. Emboldened by the return of their heroic king. Ah, Lua Warning, výborně, mám tam nějaký už Lua Warningy. Nice. Starý dobrý rozpořený Stormwind, jo. While successful, the campaign in Northrend proved useless, and the humans now seek to bolster. Tak a dost, já zdražuju Maxe Verstappena. Under Varian's daring leadership, humanity now braces itself for a renewed conflict with its perennial enemy. Ach jo. Tak. A máte ho za desetka, abyste viděli. To samý Dutch Nature... To samý tohleto. Tak. Výborně. Hehe, domci, už to má za to, už to má za pět. Tak jo. On to tam dal stejně i za 10. Každopádně, přátelé. Máme tady teď teda Cataclysm Classic. Tohle už je starý dobrý Cataclysm. I am stupid. Koukám, že tady už budou tady i ty, i quest objektivy. A koukám, že obrysy těch úplně taky nefungují tak, jak mají, no. Obrysy těch kontinentů úplně nefungují, máme tady ale klasický prostě Vašir a tak podobně. Nevím, proč je tady Vašir jako 80 až 90? Proč všechny věci jsou tady do 90 z nějakého důvodu? Nebo aspoň ty nové zóny jsou tady jako do 90? což samozřejmě jako maximum je 85, takže Bůh ví, co tady ještě tvoří jako. Melston máme? Melston nemůžu najít mimochodem. Nebo? Aha, o to asi, ne. Nemůžu asi najít Miles, nebo můžu? Jo, můžu. Asi že tady zatím teda nevidím asi nic moc, musím se ke všemu proklikat, nic moc tady takhle nefunguje. Když si otevří Stormwind, tak má ještě starou mapu? Nemá, má normál... Hold up. A jo, tady je park ještě. Zajímavé. Dobře, jak se na to podíváme, co tady teď spíš všechno nefunguje, jak říkám, je to všechno jenom beta, evidentně to ještě tak nějak jako dávaj dokupit právě z toho, právě z botlku jako takovýho. Já tady udělám ještě jednu povinnou věc, aby jsme fakt měli tady Demon Huntera, tak name is reserved, ale ne, proč můj vlk nemůže být Hunter, abych měl Demon Hunter jakoby. Máš volno, dá se říct, no. Jo, a ještě musím teda mít instantní quest texty. Dáme si teda autoloot, jinak tady je normálně, jak jste asi teď zvyklí z otloku, už jsou tady normální věci, normálně jako interface Dragonflightu. Takže se na to jdeme podívat. Jo, koukám, že dá si takhle always show, dáme si tady úplně normální věci. Ve nahordě je týpek, co se jmenuje jebat Huntry a pet se jmenuje Huntry, tak to je jedno, jako Huntry se můžou jako to, nebo
ty pěti se můžou jmenovat jako, jako to, že jo, všichni stejně. Třeba ne, když se tady pojmenuju Peta Gefo, tak je to prostě bude Gefo. Jop, je to Gefo. Jako vždycky na klasiku prostě Pet musí být Gefo. S tím, že Hunter má teď tady fokus. A mám tady jenom teda Arcane Shot. Což znamená boom. A nevidím Pet Bart, jo, když tady na tím přemýšlím. Což bych asi už měl vidět, ne? Já si nepamatuju vůbec ty začátky jako toho katáče, takže vůbec se tuším jako jak to teď vypadá s Hunterem. Jestli Hunter tady má mít nějakou věc nebo ne. Jo, takže tady to je až na 10, dobře. Ty vole, já jsem tak dlouho nehrál katáče, já jsem dlouho fakt jako nehrál katáče na flíčku, jako vůbec. A mám tady ještě někde jména, no to bych chtěl jako vidět enemy players, ne to jsou enemy players, jo dobře, už to tady vidím všechno. Takže jedeme. Jinak je to close beta. No takhle, jako můžeme to asi streamovat. Tak Hunter vystřelí, je to už za pohybu? Jop, to už by měl, takhle jako vesele střílím. Jop, ale vidíte, střílím za pohybu. Na katáči už Hunter střílí za pohybu. Takže já si budu hrát Huntera, protože to bude absolutně komicky snadný. I když nevím, jakoby jak Hunter točí. Myslím autoshoot? Jo, to taky, ono to autoshootuje, že jo? Sleduj. Vidíš, střílím za pochodu. Nebo ne? Ne, střílím za pochodu, jenom mám pomalej ten. No se mi to jedno zdá. Už se vystřílel blízko? Měl by. Zkusím. Jop, zblízka, nemá už žádnej ten. Nemá už žádnej dead zone, nebo něco takovýho. Už prostě může střílet, už nemá žádnej jakoby... Arcane Shot evidentně má 5 yard range, ale Auto Shot evidentně ne. Jinak jsem level 1 Human Hunter Hunter. Já koukám, že tady už je klasicky, jakoby, klasicky všechno, jestli tady můžu co kdy naučit. Nice, runner boost. Hej, proč máte instant quest text, ale? No my se teda spíš jakoby vždycky jako přijme ten quest, ale nemám instantní quest text, to je docela blbý. Jo, tady si to můžu najít. Instant quest text. Tak, šup. Můžete si tady všechno dohledat v tom nastavení. Jinak zatím, jak říkám, nemůžeme si zatím vůbec dávat dokupy teda, ne takhle, jako nemůžeme si dávat dokupy nějaký ty svoje velký postavy, takže teď tady asi jako bude testování hlavně o tom, aby vůbec jako, jestli to vůbec jako je stabilní. Aspoň to občas vypadá jak z doby kata, ne, to už je Dragonflight menu, Bobíku, takový nebylo. To je to občas beru, to je Dragonflight. A to byl joke, aha, bazinga. Tak to jako vemte si, že to je pořád, je to jako 14 let zpátky, tyjo, což je jako 2010 vypadá taky úplně jinak, že jo. A jako pořád si myslím, že toto na rok 2010 bylo jako docela advanced. Se podívat co a jak dál, si možná ještě potom udělat nějaký kafe nebo něco. Už dostávám tady nový věci, tyjo, ale koukně tak, nemám nějaký zvýšený levely? Nebo takhle šlo rychle vždycky. Já už si to fakt vůbec nepamatuju, ten katáč. Protože já jsem miloval začátek katáče, protože začátek katáče prostě přivedl něco nového. Tak jako fakt reálně ten první patch katáče, vlastně s těma prvníma dvěma raidama, nebo třema v podstatě, tak jsem absolutně miloval. Oproti Votlku teda. Jo, takže ono vlastně to jenom hrozně snížili vlastně, že jo, od té jedničky do osmdesátky a tím, že vlastně ty questy jsou trošku jinak dělaný, tak to tady je taky dost jako zrychlenější, no. Rozumím, hele, practice steady shot, OK.
Tady se naučíme steady shot. Tady se ještě učíte věci, ne jako v Pandárii. Myslím, že potom jakoby už od Pandárie se neučíte vůbec a trenéři už jsou úplně na nic. Tak, dáme si tady steady shot. Tady to vlastně funguje tak, že steady shot generuje fokus a Arcane Shot to spotřebovává, takže tak. Jen s tím, že nemůžu se hejbat za to, za steady shotu. Já jsem si mu target dummy. A už by tady taky neměly být žádný weapon skilly, že ne? Nebo jo, tak tady ještě jsou, evidentně, ne, neměly by být, ne? Já si teď nejsem jistý, jestli jsou rakatáč už weapon skilly nebo ne. No takový je ty věci, ale mám pocit, že už nebyly. Hello. Have a good one. A teď si fakt nejsem jistý, ty jo, volně tohle. A jinak jako XP jsou asi v pořádku, jenom to jde prostě takhle přirozeně rychle. Jo, jinak quest objektivy už fungují, přátelé, ty myslím teď ještě na odloku nejsou, pokud si dobře vzpomínám. Nebo tam jakoby se optli, že ještě nedají, vůbec. Takže tady už ty vlastně přišli na konci odloku, ty quest objektivy, že už vlastně nepotřebujete questy. A jsou tady takhle. Takže máš asi takový pocit, takové bodnutí nože, no. Asi takový pocit, špatně se slyším, cože? Tady jsem Assassin, takže jdeme na ty, na Assassiny. A jdeme tady všechny ty revivenout, dobře. Be healed, brother. Jo, tady nám to dokonce, tohle ty věci fungují teda v rámci questu dobře. To je fajn, že vlastně všechny ty instrukce a tak, který jste možná na fričkách neviděli, nebo já jsem je teda aspoň na fričkách nikdy jako neviděl, tak tady fungují tak, jak mají. A oni ty aspoň ty questy můžou asi přetáhnout jednoduše z retailu, no, protože na retailu ty questy pořád jsou, že jo. Takže asi tak. Výborně, dostanu i bracery. Takže získám postupně celý nový gear. A Goblin Assassins. Je zatím teda nemáme, normálně bych hrál si Goblina nebo toho. Normálně bych hrál si Goblina nebo toho druhého, ale evidentně nemůžu používat ty. Tak je tam teda 5 yardů ten Dead Zone. Je tam evidentně 5 yardů Dead Zone, dobře. Jenom to vypadá, jak je to jako minimální, tak evidentně se to pořád jakoby dává do milíčka. Že jakoby pořád nemůžu střílet z toho, pořád nemůžu střílet z blízka. Takže těch 5 yardů tam pořád je. Jo, těch 5 yardů dead zone tam pořád je. Tak to se omlouvám, pořád tam je teda 5 yardů dead zone. Že vlastně to nemůžu úplně z blízka, ale 5 yardů je fakt minimum, no, to je fakt jako zanedbatelný. Ale stejně si asi musíte dávat pozor, nebejt úplně na milíčku. Co to tak vypadá. Když se podíváte. Až takhle. Tak. Takže toť Hunter. A nemám teda nic zatím na blízko, jestli dobře kápu. Ne, Raptor Strike Pyro mít až od levelu 6, dobře. Já už mám level 4. Jedeme bomby, přátelé. No, že já to stejně asi takhle můžu jako do expit, protože já stejně nebudu expit potom při live verzi tyhle ty staré zóny zase, jelikož já všechny klasy nad 70. Ještě kvůli TBC klasiku. Teď bych si to měl tady dotáhnout všechno jako na ten, jako v rámci vodle klasiku dál, ale. Rarmob, přátelé, máme tady rarmobku. Mě teda zajímalo, jestli rarmobka dá víc XPček, jako už to tady na katáči bylo. Protože tady na katáči by už rarmobky měly dávat víc expu. Nebo jakoby hrozně moc expu. Tak se podíváme, jestli je true nebo ne. A těch rarček je teda dost víc. Jo, ale dává to víc expu, dává to 900 expu. A dostal jsem batok čtyřslotovej, ty vole. Let's go, novej baťůžek. XP mě dát na těch kytky a vejny, otestujeme potom, jestli to funguje nebo ne. Půl levelu.
Jo, jako ty randomovky jsou insane, jako ty dávají fakt jako hodně. Já tady si pátu některé z nich. Píš mě děsí, že tu jsem zatím jediný teda. Ale Forest dám, jestli je tu víc jako lidí. Proč to jsem úplně jedinej, ty vole? Well. Ale možná je to tím, že se na PvE serveru. Já jsem na to PvE serveru, já nejsem na PvP serveru, no. Takže... možná kdyby šel ten PvP, tak tam bude víc lidí. Asi bych řekl. Well met. A k PPčko je stejně irrelevantní, že jo, takže tam je to asi stejně úplně jedno. Aspoň tady mám celý pro sebe. Asi budeš někdo bude hrát katu, jo, jasný, rozumím, no. To je asi pravda. Já tady už dostanu další bugl rovnou, jo. Ty jo, mě tady spamují buglama, to není jako ten, to není jako... jako to. Jako na vanile. No spíš se vždycky hrozně modlím za to, aby padl nějaký bugl někde kdekoliv. Hlavně na HCčku teď teda. Já se takhle celkem těším, jakože se propásuješ na ofíku. Ale jako rozhodně, pokud si propásuješ na ofíku, tak si myslím, že budeš docela dost, že je to docela fajn. Na mě to aspoň přijde vždycky jako, mě ta katáž ten, minimálně ty první dva peče, mi přijdou hrozně fajn do těch farlandů. Potom už ten třetí je takovej... nic moc. Řekni, nazvíme to jako nic moc prostě. Betty se stěží, že to je jenom o tom vyzkoušet to nové questy, lokace, spely. Jo, všechno prostě vyzkoušet a potom přijde vibe, tady nic nedostane, je to jenom beta. Je to jenom beta, což znamená, že opravdu ti tady nic nezůstane. Všechno se vypne, je to vlastně jako úplně oddělený server od těch normálních live. Takže, jak říkám, já jsem tu jenom proto, abych to vyzkoušel, bo já to vyzkouším rád. Já jsem se zúčastnil snad každé bety, kromě té vanily. Kromě vanila toho. Vanila klasiku. Třetí peče Firelands. Dobře! Jsem zapomněl, že tam je ještě ta 4 jedinčka, ten Zul'Gurup a Zul'Aman, no. Tady je takový jakoby stejně... trošku o ničem, no. Jenom takový jako catch up. A aby se lidi chytli, že jo, do toho, do té hry jako takový. Proč by nějak spenikl, kolem bude teda mobky, jak pitbull... jo, jako... ha? Proč to dávám do vzduchu? Haló? Jak si uhasit plot a proč to dávám do vzduchu? Well. já mám pocit, že se naše první bug, přátelé. dobře. Můžu to nareportovat? Nebo já nevím, jestli to jde nějak udělat v tu chvíli. Ne, nejde. Dám rovnou tady takhle far and extinguishovací šu. With dispel. To bylo fakt to, až to spíš jak alfa, jako vypadá to tak, no. To jste mohl být asič, aha. To jako asič běží takhle jako nestříká jako do vzduchu, jo. Aby jako vytvořili déšť, jakoby a... potom jakoby do toho oni se to vsáklo jako déšť. A ty se vsákneš do tebe, a já se vsáknu do tebe. Takový štěstí nenajdeš. Hasiči z Ústí.
Hele jo, Novby už je z Horonina, jo. Ten už není ústečák, jakoby. Jediný ústečák jsem tady já. Na tom případě asi nemůžu udělat ten quest, asi to tak vypadá. On je blbý, že teď ve chvíli, kdy sám jeden quest jako bugne, tak nemůžete udělat i další, a tohle to začal dělat Votlok až. Jo, toto začal už dělat Votlok, vlastně Northrendu. Uvidíme, podívám se, jestli to můžu udělat nebo ne vůbec. Když teď třeba odevzám jako na ten pátý level. Nebo jestli toto je jenom jako volitelný quest, protože to potom by bylo jako blbý docela, no. A tak jako reportuju, co můžu prostě, jo, jako, o tom ta beta je, já tady nejsem jenom proto, abych prostě jenom si jako hrabal views na tom, na Twitchi, když taky tak trošku, jo, ale jsem nadšený, že tu jako betu mám a chci to prostě nareportovat, co jde, aby se to prostě opravilo. Asi to budu moc udělat. Uvidíme, jsem zvědavý, jestli to budu moc jakoby přeskočit kvůli tomuhle, bude to teď nebude fungovat, že jo. Možná, kdybych to... Ne. Nemůžu nijak. Vezmu si teda novou stavku, budu teď pít stavku. A půjdeme tamhle přímo zabít toho orka hlavního. Podíváme se na Garegavat Fooda, jestli tam pořád je. Zkusíte ty stromy. Dobrá věc, a já mám pocit, že to funguje jenom na tom Vineyards, že vlastně, že to vyloženě je na tom Vineyardu jenom. Že ty ohně se myslím nepočítají. Zkusím ale. No, nope, to je jenom na Vineyards vyloženě jako konkrétní. Zložit takové, já vzít to znovu? Můžu, asi já nejdřív zabiju teda tohle a potom se na to podíváme. Jako já tady konkrétně právě ty Vineyards, ale jenom to prostě nejde namířit, no. Tady je spíš podle mě problém v tom jako itemu jako takovým. Hopla. Tak, jdu to teda ještě zkusit vzít, jako, Abaddonota vzít znova. Ale já mám pocit, že to fungovat úplně nebude, že fakt je problém v tom konkrétním itemu. Jako nareportoval jsem to. Vidíš, že tam ten problém je? A... Jako doufám, že to opraví, no, aby potom jako nestříkali všichni jako do vzduchu na live launchi. Ale podle mě asi přesně z tohle důvodu to dávají do toho, že jo, to dávají jako do bety. Zkusíme ještě jednou. A taky to jsou trošku problémy, že... Schválně. Ne, pořád to jde do vzduchu. Když jsem to vzal a... to je problém v tom itemu konkrétním. To vypadá. Ale evidentně můžu jít potom dál, takže... Nebo počkat. Zkusíme, jestli teda budu moci jít dál jako do Golshiru potom. Protože to prostě jako neudělám nějak, že jo, teď v tuto chvíli. Hele, už je tu druhý člověk, Edny. Ha, co tu dělá Edny? Ha. What the fuck? Well met. A ending the invasion teda, dáme si teda tohle. Proč tu je Edny jakoby? Zase, že mi budu mít pořád jako 40, to je jako pořád jako taková věc. Není to jenom třeba roháč, který si dělá prdel. Nebo je to real Edny? Který vstal z mrtvých. Já teda můžu jít asi bez toho, takže to jako nemusím dělat ten quest. Ten quest je teda plně volitelný, no. Sir, ano. Co mi chce napsat?
Edny mi chce něco hrozně napsat. Would you like to talk about our Lord and Savior kill? Aha. Mluv česky, debile. Rohlík. Jdeme dál. Nechceme si povídat o Killovi každopádně. Ne, každopádně to je Edny, prosím vás, jo. Normálně bych to jako nikomu jinému nenapsal, jenom tohle je Edny. Což znamená, že to je Čech, ten to pochopí jako vy. Aby si tady lidi nemysleli, že tady mluvím česky na každýho v betě, co se tady jako náhodou objeví, jo. Ale můžu teda dál, jdeme teda do Golchairu, jdeme se podívat na nový Golchair. Nemá způsoby, aha, jak zdravíčko Adny. Jak se daří. Taky beta jo, taky beta. Budeš taky streamovat betu? Ale je to nějaká tma? To protože je noc, jakoby. Protože jsou 3 ráno, vole. Dobrý, lázde v práci a pak domů. Nice. My jsme právě jako pár velkých projektů udělali, tak teď moc jako není do čeho píchnout. Takže je to takový, jakoby, zvláštní teď, no. Light bless you. The Alliance. Výborně, budeme dělat Fargo DeepMind. Klasicky. Swift message. Jo, tady mě to naučí hrát si s tím, hrát si ptákem, výborně. Jenom tady odezdá veškeré věci, ale koukám, že aspoň jsem rád, že aspoň takový ty věci, jako třeba ty rarečka, tak fungují jako normálně. Všichni se mají Dark Logic Card Creation. Jo jo, to jsme si všimli, no. To jsme si všimli, to se nebojí. Což mě děsí, že tu nikdo není jako reálně jedny. Jsem asi tady moc brzo prostě, nebo já nevím. To by mě asi mělo dát automaticky, ne? Když jsem human, tak by to dělat automaticky flight point do toho, do Stormwindu. Nebo ne, nevíte náhodou lidi? Nebo nepamatujete si to někdo? Ne, dnes to můžu nahlásit jako book nebo ne? Nebo Wolf je mrtvá hra, to je pravda. Cataclysm je mrtvá hra. Protože to by mi to mělo dát, že jo? You work another way. Jo, takhle. Jo, takže by to mělo dát jakoby ten tu věc. Já to nahlásím. Protože to je samozřejmě bug. To by se nemělo dít. No už by Andy a Honza, mrtvá hra prostě, no jo, no. Hele jo, mám tady solo self-found verzi. To je ta solo self-found verze, o který mluvili, že jo. Ještě teda udělám jednu věc, hele, tady je profession train, tady by měl být jakoby základní trenér pro všechny věci. Takže jenom vyzkouším, jestli to funguje. Když dám tady skinning, train me in skinning, dobrý, to mě naučí. Takže to je pohoda. Production a já chci teď vědět, co je leatherworking. A nechci jakoby tam na ten skinning, chci ten leatherworking. Takže leatherworking, train me leatherworking, všechno tady funguje jak má. A funguje to tady jenom pro těch prvních 75 bodů, jasný. Bohoda, takže to taky funguje, to je taky v pořádku. Jenom teda teď nefunguje teda ten quest, ten continue to story, tak já tam teda dojdu. A nareportím tam, že automaticky nedostanu flight point vlastně do Stormwindu, i když bych měl.
Takže jdeme do Stormwindu, přátelé, jdeme ale do toho rozbořeného Stormwindu. A tady už jenom Cutpurse, už to není Defias Cutpurse, to je mě zajímalo proč. A mě teda zajímalo jako, když půjdu teda do Stormwindu, proč je tady pořád stará mapa. To je docela jako, no, to je mohlo jako vyznít, to by tam mohly být docela nějaký issue, jakoby. Proč tam je pořád ten park, já chci ten park, aby byl pryč. Já chci ten park pryč, proč tam pořád je? Já tady vidíte, že nové Stormwind tady jako načetle je. Je to beta, ještě dvě nepřiletěl, jo takhle, aha. No evidentně jo. Nebo si to, nebo je to konspirace, rozbořili si to sami. A svedli to na Netwinga. Konspirace, přátelé. A book, já tady dám jenom book. Stormwind map is still pre-kata. Na tomu Poláci historie se opakuje. Jo, takhle, aha, dobře, rozumím. Už to chápu. No ale jako Stormwind je normálně jako, jako novej, ale evidentně není ten, evidentně není novej ten. Ne, prostě je tady ten park, no. Víte co, já bych se šel podívat, jestli tam ten park skutečně je nebo není. Byl bych docela bambuzl, kdyby tam najednou byl. To bych jakoby byl docela hodně bambuzl. Na kalendář funguje, ale kalendář funguje, jsou tady dokonce i jakoby, i eventy a tak. Takže kalendář jede, tam se to nic jako měnit nebude úplně. Tak hele přátelé, jdeme se projít do parku jo, hele dle mapy, tady ten park je, tak se jdeme prostě projít do parku jo. Těšíte se taky, až vám ukážu park? Aspoň, že mi mapa funguje. No já bych řekl, že tady je prostě naprosto dokonalý park. Je, tyjo, to je tak krásný park, přátelé. Koukněte na to, jak nádherný park tu máme. To je absolutně skvělý, já miluju tento park. Co lidi, taky máte rádi park? Já myslím, že návštěva parku byla naprosto úspěšná, jak vidíte, jsme přímo jakoby v parku. Nádhera, ne? Nádherný park. Skvělá práce. Ne, jde, nareportoval jsem to samozřejmě. Že tady je pořád stará prekata mapa. Takže to asi zatím nebudeme řešit. Nejistší vodopád, jo, no, jako. Který park má jako vodopády, jo? Kdy jste to kdy viděli, hej? Unikátní, absolutně unikátní. Jdu si tam označit toho líták, nebo si zjistit, jestli tam ten líták teda vůbec je. Jak prázdný Stormwind. Nádhera. Miluju to. Všichni asi hrajou na hordě, to tak vypadá. Nebo nevím. Ne se stýpla, takže Horde Rainer, no jako jo, no co už, musíte teď lognout na, na tu betu a hrozně mě tady jakoby zmasit, no, ej, jsou tady normálně ty, jsou tady normálně Stormwind, Tabardy a všechno, takže budete moc farmit trepku. To vypadá jako všechno OK. Přijde mi to tady tak nějak podivně nasvícený trošku, ale jo hele, tady to prostě není označeno, což by jako mělo být. Což znamená, já teda
Ještě teda kouknu, jestli to teda funguje. Need help? Jo, nějak to normálně potom už funguje, jasný. Než tak potom proletíme ještě zpátky. Udělám tady pár těch questů, které tady jsou po cestě. Už je tady někdo mimochodem. Ne, není, jsem to pořád já sám. Skvělý. How are you? Wine shop advert. Stejně jak Live Classic servery. Ano, přesně tak, přesně tak. Nebo jak spíš hardcore servery. Ty ideálně vypadají dost podobně, no, i když ne, jako na hardcore hraje dost lidí v rámci možností. Actually, ne kopium. Ta posta se tam takhle zdášela u těch vojáků tabule, což je kde? A! Ah. Ne, nevznáší se, ne? Však tam prostě je, jako by na zemi. Nebo nechápu? Asi už je pryč? Aha, tak jsem neviděl vznášící postavu, anebo prostě... No prostě tam jsou nějaký ilumináti, nebo něco takového. Asi, bych řekl. Hopla. A čeknu jenom jednu věc, jestli banky normálně fungují. Bankéř. Funguje. Guildbanky jsou tady, na guildbanku, ale nejsem v guildě. Takže nemůžu asi využívat guildbanku, jo, přesně tak. O, vlastně tady jsou ty guildy. Ty guildy jako už ty, že jo, ty perky, a tak jsem úplně zapomněl na tu mechaniku katáče specifickou. Já doufám, že tam zase bude ta možnost, že si budete moct založit guildu jenom sami pro sebe, nebrat tam hromadu lováků. Ty lovákci za vás budou vydělávat z každého questu goly a ty goly potom schrábnete a budete je mít jen pro sebe. Takhle se to dělalo na kataklizmu, pokud si dobře vzpomínám. Takhle se vydělávali na kataklizmu goldy, na nových hráčích. A... Byl, ano, dělal jsem to i já, sice jenom na flíčkách nějakých projev na flíku, už se mi to potom nepovedlo, protože jsem to zjistil moc pozdě, ale vím, že to šlo. Vím, že to šlo, že jsem mu takhle párkrát právě na flíku oskemován. A potom jsem to šel teda dělat na flíčka, no. Je to sice nefungovalo tak, jak mělo, ale šlo to. Taková ta guide na to, jak vydělat goly. No jak jsi vydělat goly na kataklizmu? První krok, založte si guildu. Druhý krok, naberte tam dohromadu nováčku. Třetí krok, pověřujte nováčky ve chvíli, kdy do XP. Protože vám nevydělávají goldy. A nechci tady dávat žádný nápady nikomu, jo? To jako rozhodně jako nehrozí. Můžeš domů ti dovolit podepsat papír? No tak. Myslím, že to je jenom teď jako pro 5 lidí minimálně, takže stačí si 4 lidi další. Stačí si prostě 4 další lidi a mělo by to tak fungovat. Takže absolutní pohoda. Ale dá se říct, že to je teď jediný československý oficiální server. Protože jsem tady jediný a jsem Čech. Takže přátelé, zabral jsem pro nás server, jo? Je to dobrý, nebojte se nic. Já teď dělám tolik věcí pro tu komunitu, ty jo. A mě potom zajímalo, kolik je třeba ještě nahordě. Skoro, jak se jmenuje? Classic Beta PvE. Jsem se pro vás zabral. A hrajeme na Alianci, jo? Já teda koukám, že reputace funguje tak, jak má. Tady to taky funguje asi tak, jak má. Jo, já neumím teda mácky. Musím se pořád tady učit asi weapon skilly, co?
Možná bude problém v tom, jestli na Alianci. Aha. Aha, no. Dobře, no. Tam tady nemůžeme jít, já vím, jenom koukám, že mám tu my specialisty, že to tam ukazuje tak, jak má. Spíš, že si se tam musím ještě učit spely, ale mám pocit... Ne, nemusím. Měl bych teda umět two-handed swordy a swordy, to umím. A v tom případě, proč se tohoto ukazuje jako, že to neumím? Já si spíš asi budu muset naučit nějaký sword, jestli se mi to náhodou jako tady nezobrazí jenom jakoby, že requires, jakože, že když budu mít jakoby ten sword, tak se to teprve zaktivuje. To je nějaký ten nižší. Ne, tady jsou jenom vyšší, no nevadí, tak to potom udělám. Tady neřeším. Možná v tom asi moc hledám, ale... Koukám, jako všude se všechno ukazuje tak, jak má a... Weapon Master už teda není. Se nemusíte moc jako, nemusíte se učit vůbec už jako mi zbraně, všechno máte na začátku, všechno to umíte na začátku. Koukám jenom jednu věc, jenom jestli přesvítím, ne, nepřesvítím, protože... mi tady vždycky ráno jde do okna sluníčko. Jinak máme tady ještě Edneyho, někde, prosím. Tak, to teda jenom odevzdám. Dungar Long Drink, dobře, tak to už teda potom funguje. Já jsem zapomněl to nahlásit, kurva, já jsem idiot. A já to teda udělám jako rovnou book. To nám spíš Freeze's Capital. Dobrý. Nalovilo testo školové. No jak vidíš, tak evidentně jako testuju jako to docela dost, už jsem nahlásil asi 3 nebo 4 bugy, jo. Jenom za ten low level, oni potřebují fakt jako otestovat všechno, aby to někdo, vždycky někdo prošel. A nahlásil ty bugy, to je jako důvod, proč jsem tady jako tester, že jo. Jako jsem tady primárně, abych vám to taky ukázal. Well met. Ale zároveň prostě to taky chci otestovat, no, chci to taky jako jim trošku bylo s testováním, o to tady jsem, jakožto jsem rád, že jsem to prostě ten přístup dostal, že já to můžu ukázat. A tak no. Jo, jinak přátelé, tady jenom zkusím jednu věc. Tady totiž v graphics je totiž nějaký new oppressed graphics. Já nevím, jestli to bylo jakoby někdy jako předtím nebo ne, ale spíš mě jako zajímalo, co to znamená, ale vedení to zatím ještě nefunguje. Co koukám. Protože to nedělá zatím absolutně nic, ale budou tady nějaký, ve vedení to vypadá, že oni tam asi budou chtít dávat možná jako nějaký aktuální textury, teď co mají na Dragonflightu možná. Ne, jakoby, Pedrozo, já už jsem to mi předtím celou dobu zaplý. Teď jsem to jako vypnul, teď jsem to zase dal jako zpátky, ale mám pocit, že to stejně nic jako nedělá, jako... Chápeš, jako... In a nutshell. Zkusím na trailout v rychlosti. Jo, tady je nějaký addon. Nemáš už je tam náhodou. A právě jsem je tam neměl. Nebo měl jsem je tam předtím a teď, je tam zase, teď jsem si zase odepnul, ale... Já mám pocit, že to spíš ještě nefunguje.
Protože pořád jako Gryfon vypadá, má třeba dva polygony. Jak zdravíčko, zdravíčko Šárko, jak se daří. Nebo nevím, jestli tohle nějak jako updated, jakoby. Ale, nebo nevím, jestli to je to, jak tam mám ty stíny a tak, jestli to prostě tak nějak jako vypadá divně. Každopádně všechno teď jako vypadá divně. To spíš jako, mně přijde, že to světlo a všechno vypadá hrozně divně zatím. Že tam prostě si nějak jako s něčem hrajou a zatím se jim to nějak hrozně nedaří. Což jako samozřejmě je to beta, že jo. Tak to zatím jakoby nějak nebudu řešit. A půjde to? Jo, tady to je teda zdarma. Vyzkoušíme, jestli funguje normálně líták. Když ho teda mám objevenýho, s tím, že teda zatím nefunguje to, že se nám měl automaticky ten líták objevit. Aspoň teda pro vaši rasu v hlavním městě, vašem. Takže ano, bugy tu jsou. Bugy tu budou. Je to beta. No, bych to potom chtěl vyzkoušet jako víc věcí, třeba jako v rámci té gildy a tak podobně. Já zkusím jednu věc a to jestli není na PP7 náhodou víc lidí, jo? Protože tady jsem sám a já solo cellophane hraju už na hardcore, takže... Takže už asi jako to úplně... Jo, jak jsem takhle pěkně temnej, no. Pořád a stále. No jak já jsem na to PPčko, OK? Tak já jsem na PP serveru. Já zkusím teda rovnou jednu věc, jestli to jde tady rovnou založit. Honzaj, třeba. A, takže tohle to funguje, tohle to omezí. I když wait, ono by to už nemělo fungovat. Co znamená beta, podstatě zůstane? Ne, nezůstane, je to beta, což znamená, všechno jenom testujeme a potom se to wipne. Tohle to ale normálně teď na Votok klasiku funguje, že můžete mít i na PP serveru jak Alianci, tak i Hordu. Že jo, to už funguje od TBC klasiku. Nebo od konce TBC klasiku. Jinak, Kleino, jenom doufám, že ceníš název mýho Huntera. Protože když je nazvaný Demon, tak je to Demon Hunter. Chápeš? Na katáči. Mám Demon Huntera na katáči. Jak tady, jak jsem říkal, tak nejsou vůbec jako dostupný děti. Já teda zkusím, jestli jsou tady teda... Jestli tady na tom PV serveru víc lidí. Takže jenom prostě vyzkouším. Emboldened by the return of their heroic king Varian Wrynn. Vhu? Hej, já jsem tady absolutně sám. Proč jsem tady absolutně sám jako všude? No minimálně jako další lidi by to měli jako hrát, ne? Zase proč by někdo hrál betu? Ne, jako že jo, tam jde spíš o to, že vím, že to jako víc lidí teď hraje. Nebo že by nefungoval ten WHO jako věc? Zkusím teda ještě Hordu. Mně se třeba lidi jenom nehrajou tu horší frakci, no. Honza Jovec, třeba. Všichni jsou už na Hordě. Buenos dias je mi hodně. Rozumím. Atremis! Yes! Je tu někdo! Jo! Je tu Atre! Našli jsme člověka! Jo! Já tady je teda víc, tady je celých 9 lidí. Tak jdeš domů už, WTF? Já
Je teda Scotty. Jsou tu taky jako všichni takový ty streameři, kteří byste čekali, no. Já jdu nejta, Treho. Jdeme najít Tatrho, já jdu najít Tatrho hrozně moc. On mě by teda tady někde v Mulgoru a to znamená, že by mě by tady někde v Mulgoru. Určitě tady nefunguje něco jako layering, že ne? Tady důležitá věc tady funguje. Jo, funguje tady lomeno mu. To je tady důležitý makro, rovno si zkoušíme, jestli fungují makra. New. Mu. Mu. Safe. Nejdůležitější makro ever. A teď jak najdem Atreho? Target Atre. A já ho každopádně nemůžu dát do toho. Zkusím ho pozvat do grupy, jestli to funguje. Oj. Wrong game type. Aha. Decline, on mě declinol! Ach jo, já chci jenom najít a zamučet mu. Tak ne, no, Atre zase hraje sám, tyjo, to je hrozný, hej. Já jsem chtěl jenom tady zamučet. To zní hrozně. To takhle nikdy hrozně neznělo, ne? No nic, jdeme dál hrát toho Hunter na to PP server. Jdeme zkusit dát testovat, evidentně všichni testují hru, což znamená, nikdo netestuje Alianci. Takže jdeme hrát asi na Hordu, no, teda na Alianci, na ten náš server. Protože evidentně všichni se jdou na Alianci, tak vypadá. A jak vidíte, někdo tu Alianci musí opravit, jakoby. Nebo někdo jim tam musí nahlásit spoustu věcí, protože mně přijde, že je tam spousta věcí, které nefunguje. Bude za Alianci, protože já jsem tady vymyslel, jakoby. Sorry, jo. Já mám prostě na katáči, mám Demon Huntera. Je to Hunter jménem Demon, takže je to Demon Hunter. To je sem World First Demon Hunter na katáči. No já se nemůžu kouknout na Hordu, jestli náhodou někdo nehraje na Hordě, ale evidentně nikdo nehraje Alianci, jako vůbec, zatím. To jsem to první jako reportovat za Alianci. Tak prostě budu procházet dál a uvidíme, jak to půjde. Jop, koukám, že zatím to, jak toho peta nemůžu ovládat, tak zatím jinak nemáte už samozřejmě žádný, neměl byste mít žádný emo nebo něco, to už tady nefunguje. Takže prostě jenom jedete, střílíte a blástíte za toho Huntera. A ještě tady možná reportu teda jednu věc, ale to asi oni uvidí. Hmm.
but as the human hunter, OK, tohle to jim taky nahlásím. Vogue Reporter, ještě tady teda nahlásím jednu věc. PvP Realm Rest for Boat. Ne, to musím napsat jako jinak. Musím to za... Musím to nějak napsat jinak. Musím přemýšlet, jo, on je blbý. Nebo nevím, jestli to dělá problém jenom mě, ale mě dělá hrozný problém, když takhle na vás mluvím česky, tak potom přemýšlím v angličtině, dokud jakoby ne to, ne... No, že prostě neukážu přepnout ten mozek, jako když na vás mluvím a zároveň píšu něco. Chápeme se. AFK Farming, to je Hunter, to si zvykneš. Chápeš, oni jenom v té době už jako mě nasazovali trendy, které budou trendy v roce 2020, takže minimálně na Alien Age, bohužel. Díky, can't create both Alien and Horde on PvP server. It should be allowed since the end of, no, since the Wotlk Classic. To by bylo docela blbý, kdyby to najednou lidem nefungovalo tohleto, že jo? To by bylo hodně blbý. Hele, už... Ten bar bych mi pořád neměl, že ne? Ten bych měl mít až na 10. levelu, že jo? Jestli to dobře chápu. Wow. Encounterali jsme error první, přátelé. Ajajajajajajajaj. No nic no. Máme error. První error, přátelé. Tak to zase nahodíme. To se mi nelíbí, to mi připomíná jakoby moje časy na fríčku, ten screen, to logging into game server. Nebo že je to zrušili úplně? OK. Nemůžu se připojit. Funguje to ostatním? Ne, dobrý, už. Už mám tady zase svého velice ústeckého huntera. Takže jdeme dál. Já možná si potom tam jako odtamtud jako oddělám ty addony asi, aby mě tam nedávalo nějaký tool a erory. To už to špadlo? Ne. Už to asi jede, jenom jsem tam měl nějaký error prostě v rámci něčeho a nevím vůbec jako proč. That bar was not... Only after relock before level 10. Já se nejsem jistý kolem toho Huntera, jestli to tady má fungovat nebo ne. Ale radši to nahlásím, protože ten pet bar mi přijde divnej. Ten pet bar mi fakt přijde hrozně divnej.
Jak divnej, normální pet bar, no já nevím, jestli ho mám i dostupnej, jako před tím 10. levelem. Jestli už mám takhle jako ovládat peta. To je ten problém. Protože jsem ho od prvního levelu neměl. A až po dialogu se mi načetl. Oh, ty vole, hej, všechny rare. Víte, co je dobrý, být to úplně solo, že mám všechny ty rarečka, které mi dají ty expy pro sebe. Úplně úžasný a skvělý. Takže ono je to taky jako, mi to přijde takový blbý jako testovat tady všechno, co je tady, jakoby ty zóny, protože stejně jakoby to mají všichni už do expy na tom klasiku, ne? Všechno. Když možná některý lidi budou jako spíš expit jako alty znova, no. Bych si možná měl nakoupit dát nějakou postavu, no i když já žádnou takovou postavu nemám. Že bych si nakoupit dát nějakou postavu třeba dát level 20, abych jako kdy mě to jak vyhodí. Ty vole, další bug, let's go. Jinak kraječka tedy dává víc XPček. Od katáče. Aha, Gifo je mrtvej, hold up. To je docela blbé. Když to je superior, tak to je jednoduše, si můžeš zaplatit změnu rasy, že jo, jakoby. Proč bys to jakoby expoznal, když si to můžeš zaplatit, že jo, logicky. Tam podle mě ty věci budou. Nebo už jsou, ne? Tady teda shop nemáme samozřejmě. Jak teď revive do peta? Jo, tady mám revive peta. To už taky stojí všechno fokus. Takže ano, Hunter nemá manu. On bude race change, on už je, ne? On už je na botlku. On už myslím právě je, já už si nejsem jistý, co tam je a není, já se kouknu do shopu. Já chci klasik. Warcraft, klasik. Cataclysm klasik, to je upgrade, ty vole, ten upgrade stojí hrozně moc jenom. Jop, hele. Game Services, máš tady 80 level character boost. Od 60 eur. No za 60 eur. Character transform mezi servery za 25 téček. Vrát Classic Fashion Change za 30 téček. Race Change za 25 téček. Classic Token za 20 téček. Name Change za 10 téček. A Classic Era Character Transfer, jo, to je na Classic Eru jako takovou. Máš tady dokonce i Gear, lol. Jako upřímně 25 teček je hrozně moc, no, jako za to, že přepíšou jedno slovo jako v tom, jak funguje tvoje postava, ale... Když tě přesadíte na svých kol, to je pravda, no, ještě, že tady nemám s kým chodit dungeony, tyjo. Na té alianci. Na co Dungy, Roll Master nějak kresta, což mi připomíná, že zatím nemám otevřené achievementy, protože nemám zatím... první achievement se otevírá s 10. levelem, pokud bych tady neudělal první Explore nebo něco takového. Což jako bych to vždycky mohl udělat a to dřív asi udělám tu 10. Piu, piu. A jak za Huntera takhle jenom jdete a blástíte, nic jiného. Ani z 65 jardů. Vím, kde to udělat Forgimaru ten quest. Vím naprosto přesně, kde to udělat Forgimaru. Ale nevím, kde to udělat za Aliance, upřímně. Ne, vlastně vím, Teodrasil, ale tam se tady super nedostanu. Na Teodrasilu se dá dělat Falling Down. Jo, že se to? To je vlastně pravda, tak si to uděláme Falling Down, no, ale tak to dřív už dělám tu 10, že jo? Jo, nebo takhle, od katáče,
Má tam ta loď byla vlastně, od Wotlku byla do Darkshoreu, ale do Darkshoreu to teď bylo jako, to teď, Darkshore teď byl ten, že jo, jakoby zničený. Takže... Mazej na loď, jo takhle, aha, dobře, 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 no. Mám vyzkoušet, jestli fungují achievementy, jo, správně. Než mohlo vyzkoušet, jestli fungují ty lodě, tak jak mají. Použijí HS? Ne, to je do Northshire. Já jsem si zase klasicky udělal jakoby Hearthstone úplně někam do prdele. Já nejdřív zabiju ty koboldy, abyste viděli, jo. Koboldi totiž jsou tady důležitá věc. Koukám, že site funguje tak, jak má, protože tam byl ten sloup mezi náma. Takže, to bychom měli. Ale já si pak pamatuju jako na katáč, jako... Děkuji na expanzi, která mě fakt hrozně uchvátila. Protože si vemte, že vy prostě od nějakých 8-9 let hrajete pořád jako pořád ten stejný jako TBCčko Wotlk, nebo Vanilu TBC Wotlk, že jo? Ten starý svět. A najednou ty vole, přijde rok 2010, podzim 2010 a bum! Všechno se najednou změní, rozbije. To byl absolutní jako nejlepší pocit v té době, jakože všechno změnili ty starý zóny. A já jsem měl takovou tu jako tu novou motivaci, jako řekněme asi ve 12 nebo v kolika, že jo, to všechno zase jako znovu projít. Protože mě hrozně zajímalo, co kde jako zase je, jak to všechno jakoby, jak se to všechno změnilo a tak. Bohužel jakoby tam je teď problém, že oni ten katáč už neudělali víckrát, takže potom ty zóny působí tak nějak hrozně jako... No, každější je potom prostě zpátky klasik, jenom proto, jak jsme to dlouho měli katáč. Už se jde kata, neví se, kdy vyjde kata. Někdy v létě, ale nebo někdy na začátku léta. Řekl bych ale, že tak konec května, červen, bych teď tak řekl. Podle mě to, hele, musíte si počkat na tom Final Fantasy 14 nový expanze Dawntrail a v tu chvíli vyjde Cataclysm Classic. Prostě je to úplně jasný. Nebo takhle, o co? Oni si to vždycky nechávají ty data na poslední chvíli, no. A tak, jako zrovna u mě jako katáč, jako takovej, já to říkám pořád, já asi úplně nebudu mít důvod to tolik hrát, jako třeba další klasik verze. Z jednoho prostého důvodu, já to nemám s kým hrát. A... Nevím jako, jestli si to chci zahrát znova, všechno. Protože já, když jsem si to zahrál kdysi dávno jako menší kluk, já nevidím důvod to jakoby nejít a progresovat všechno znova. Když to je v podstatě, veškerý ten content už je v podstatě i na retailu. To říkáš, že se mě pojedeš furt? Ne, fakt ne, katáč fakt ne. Možná tak jako týden pro ty, pro views jako na streamu, ale jinak jako, je to pořád moje nejoblíbenější verze WoWka, ale jak říkám, jako tím, že to nemám s kým hrát pomalu, tak to pro mě bude taková jako malá priorita. Já už fakt jako nemám důvod to asi jako hrát nebo tolik, nebo nemám důvod se v tom asi tolik jako snažit tady v tomhletom jakoby v týhletý v tom katáči, nebo nemám si tam nic jako co dokazovat. Bude to prostě to stejný all over again. Light be with you. Light bless you. Be careful. Go with honor, friend. For the Alliance. Be careful. Dobře, jo, ale mám teda jít padat z toho, jo. Mám teda jít padat jakoby z Teldrassilu, říkáte. Hey there. Safe travels. See you around. See you later.
Proč nám tady vysvětlit Mabel ještě? Nebo to mám jakoby... Jo, Mabel McClure, dobrý, nic, jsem idiot. Já jsem si to spletl s tuhletou Mabel. No tady jakoby v tom... Nebo jakou klasu hraje, že si vůbec někde dostaneš. Tak já si pojedu Paladina, že jo, klasicky, protože na ní mám toho nejvíc. Nebo já nevím, já to mám do XP na 80, tam mám 4 postavy. Mám tam Death Knighta, Paladina, Mága a ještě něco. A Šamana. Něco z toho jako pojedu, ale nevím co. Dobře, vyzkoušíme, jestli fungují lodě, jo? Asi fungují achievementy teda. Tak paní, pokud nezakončíte v cyklu. A ona ta retina začátku jako nebyla tak myslím broken, jako byla potom ke konci. Ale tam je teď otázka, jak to bude fungovat, protože oni budou mít naložený jako peče z toho, že jo, ze 4, nebo balance class a všechno takový, tak bude tam navezený ze 4, 3, 4, že jo. Tedy z posledního peče, který tam byl. Protože oni to nebudou jako balancovat jako zpětně celý znova. Nebo nebudou tam dát jako každý peč jako zvlášť, jenom aby ty, jenom to aby nějak balancovat předem, takže to všechno. Se prostě koukněte, jak to bylo OP, nebo co bylo jakoby strong a tak na 4-3-4. A potom ještě záleží na tom, co řekněme, tam bylo zase ty a tak, jakoby různý sety, tím myslím třeba jako nějaký gear sety a tak. Tak jsou dvě věci, na které se jako koukat, jo, a podle toho, co to bude silný, co, no, podle tohohle to všechno bude silný a tak. Nicméně tady už je stejně, tady to je stejně už jenom o tom, co vy jako zahrajete sami jako za klasu dobře. Už to prostě jako nebude o tom, že byste vy byli závislí na to třeba jako na Season Discovery, anebo na TBCčku, nebo na Vanille, že je potřeba nějaká určitá klasa. Ne, tady to je přesně naopak, tady to je spíš o hráči, že prostě čím lepší hráč, tím lepší hráč, a už je úplně jedno, co má za klasu, protože každá klasa má relativně všechno. Už to není taková ta jakoby bring the class, not the player, ale spíš už bring the player, not the class. Tady vlastně už u Votloku jde vidět takový ten switch v tom, v tomhletom tom. V toto myšlení jako Blizzardu a tak. A tam potom, tam bude záležet prostě na vícero věcech, ale ne, loď mi ujíždí zase klasicky. Tam bude prostě záležet na vícero věcech, že jo. První věc, jak už jsem říkal, je právě... je právě to, jakoby... No, jak budou vlastně ty sety na těch prvních věcech jako silný. S těma věcma, co jsou silný nebo nejsou silný podle patche 4.3.4. Takže tak. To takhle bohužel bude. Tak jdeme zkusit spadnout. Otestujeme lodě. Za ten balance mají roky na Twinu. No a na Twinu tam tak, jako na Twinu se všechno nefunguje úplně přesně tak, jak to, co má, že jo. I když ono záleží, jako, ono... Můžete se tomu jakkoliv přiblížit, ale nikdo to nefunguje úplně přesně. To si budeme povídat. Nightsongu, díky moc za follow, víte mě na streamu. Tady tam bude hodně záležet jako na vícero faktorech ještě. A Twin má stejně pořád kataklizm, pokud vím. Že oni mají, jo, mají pořád ještě, nebo oni mají nějaký ten svůj kataklizm plus, co tady koukám. Což asi jako, well.
nevím, co si pod tím úplně představit, ale oni už to taky jako, ten starý to má taky trošku jinak udělaný, jo. Tak to je to samý i jako na Votloku, že jo, ono, no, prostě je to pořád to stejný. Lidi prostě oslavují Votlok jenom z toho důvodu, že ho hráli třeba 10 let v kuse na jednom flíčku, potom zjistili, že to vlastně tolik nebaví a Votlok Classic ve finále nikdo nehraje. Koukám, že týpci tady jsou. A podle mě jako lidi z Twinu zůstanou jako na Twin Staru, protože tam není jakoby to, že by je bavilo jakoby ta určitá verze WoWka, to je tam, kde spíš o to, že spíš prostě ty lidi tam jsou, protože je to WoWko zdarma, chápeš? Jako když je to pořád takový jako hrozně debilní, se na tím takhle přemýšlí, jako WoWko zdarma, když to tu chvíli už stojí prostě minimum. 350 na měsíc už je na dnešní dobu fakt málo. Tak prostě jako ty lidi to stejně nedají. Já už bych jako taky na Twin Star vůbec nepáchl, co si budem povídat. A ono jako mně přijde, že stejně hrát na flíčkách od katáče dál už stejně nemělo nikdy smysl. Jako by nemělo nikdy smysl prostě jako... Nemělo to nikdy smysl ty flíčkary hrát dál, že jo. Z jednoho prostého důvodu, že ten kontent už je veškerý na retailu. Ale na dnešní dobu se právě zdražuje, jako pořád 300 pade je jako... Na dnešní dobu na průměrný plat jako 1 hodina práce, možná 2 hodiny práce, dobře. Chápeme se, jako... Je to nic jako dnešní dobu, jako už díky inflaci a tak ta řekněme... Ta cena se jako nezměnila od těch 15 nebo 20 let zpátky, že jo. Jako říkám, 1 až 2 hodiny záží, kdo to má jak nastavený, že jo, Darve. Takže přijel jsem sem, tady je Vespritus. Tady všechno teda, tady Teldrassil teda zatím nehoří. Ale Teldrassil zatím teda nehoří, ale Teldrassil zatím... Tak pořád některý to přijde dá peníze do her. Jako to je v podstatě česká mentalita pořád, no. No takhle, tam jde o to, že spousta lidí jakoby dávat měsíči 300 pade, Ježiši Maria, ty vole, to jsem nikdy neviděl. A potom platí litr jako za všechny programy na televizi, když koukají maximálně na jeden, jo. To je prostě jako... Češi jsou v tom jako hrozně takový zaostalý. Kdo tam hraje? Jako jo, no. Goddess, bless you. Go in peace. How may I help you? The past must not. Výborně, takže Gilnas funguje taky. Gilnas je stejně pořád otravný. Jdeme teda padat dolů. Myslím Skylinka formule. Myslím teda Nova Sport 5 a 6, no, který jakoby si všichni moc rádi zaplatí jako znova. Ty vole, jak tam teď spadnout, aniž bych jakoby umřel. Já vím, kde spadnou, aniž bych neumřel. Hola, bala, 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 bala. A nebo jakoby, nebo takhle, jako další příklad. Spousta lidí prostě bere jako 350, jednu 350 platbu za měsíc jako hrozně moc. A potom si prostě kupujou jakoby, já nevím, 10 krabiček cigaret za týden, jo, takže... To je jako, já nevím, prostě, je to o prioritách asi. A ne, vyber si svou drogu. A ono mi přijde, že těch 350 je fakt jako moc málo, jako dost málo, no.
Ono jako, vzhledem k tu, jestli ta cena vůbec ale nezvyšuje, tak bych řekl, že stejně ani už jako není potřeba, jenom lidi se už to tak jako naučili platit. Jako samozřejmě by bylo asi lepší, kdyby bylo WoWko free to play, vzhledem k tomu, že tam máme ještě hromadu mikrotransakcí, které prostě nejsou potřeba. Nebo samozřejmě jsou potřeba pro to, aby Blizzard vydělával, že jo, ale... A třeba nějakého proč tu nedělají Skyrim balík... Novovi tady, jo, přesně tak, no. Není to tady jen ty si chuje, ano, přesně tak. A nebo prostě nemusíte platit WoWka, můžete si třeba koupit tvůj merch, jo. To je úplně jednoduchý, jakoby. Ne, jako WoWko oproti jiným MMOčkám, a zvláště dělám ještě jedno video na free triály, tak mi přijde, že je fakt jako hrozně drahý. Já teď nemyslím čistě jenom game time, jo, ale že pokud chcete mít pěknýho mounta, tak si ho musíte koupit za 30 Eček, nebo 25 Eček, protože jinak tam máte jenom jako hnusný reskiny prostě, který vám můžou padnout in game. To je jako bohužel fakt. Potom co tam ještě máme, no potom, že jo, platíte si expanze jako k tomu měsíčnímu game timeu, což jako ještě jako v rámci možností chápu, to má víc MMOček. Ale ještě potom tam si můžete koupit goldy za to podle toho, kolik jako stojí token. No myslím, že to stojí nějak 20 Eček, že jo, ten token, takže za 20 Eček si prostě koupíte jakoby goldy. A potom záleží, kolik jich dostanete. A jako je to hrozně monetizovaný. Fakt jako hrozně, přímo monetizovaný. Ahoj. No. Takže už mám to věc, máte v shopu Freemount a 3 kostýmy, plus dva za 2 dny login DNC za free. A jakože, že dvakrát logneš za sebou a máš DLC free, jo, ale já už, co když je mám koupený? Pak tu máme G2G, který už je nikdo nepoužívá, to je true, no. Bonk. No, kočka musí zase vítat. Celou dobu spala. Bonk. Koukám, že mi Gefo umírá, ale... Pohoda. Jdeme teda spadnout dolů. Tady by měla být nějaké radičko zase. Za Daily Login Druid je ten Orsino DLC, který je ten solo dungeon. Já si nejsem jistý, jestli ho mám nebo ne, ale asi si tam blognu dvakrát, no. Tam je zase o to, že asi ESO je takový, vždycky USA se jako nedokážu úplně tolik udržet. Proč mi přijde, že ta mapa je nějak divně nastavená? Ta mapa je rozhodně posunutá, když se podíváte. Já bych měl být takový v horách a nejsem v horách. Že jsem prostě jako mimo. Book. Jak je ten výraz pro ten, protože je to posunutý. Is offset, díky. Offset, když jsem víc nalevo, to znamená, že je víc napravo, že jo? Logicky. Little bit to the right. Ne, jo. Tak dobrý se tak reportovali, prosím pověďte podle, máš to rozbitý. Jo, to bylo klasický jako na tom, jako když jsem dělal foutučku na technické podpoře. Když jsem dělal na technické podpoře... podpoře tom v outučku, že jo, tak prostě jako tak vždycky jako první věc, když mi někdo zavolal, tak dobrý den, u telefonu, já než jako tu, hej, to nefunguje! Jakože, jak vám to jako nefunguje, no to nefunguje, spravte to, zavěsil. A tak 10% hovoru tohleto. A potom ten člověk jako samý mluvil, jako volal za 5 minut znova, že mě to pořád nefunguje. No, level 11,
Ne, Majloci to většinou byli i lidi jakoby z Prahy běžně. Kde právě byl možná lidi z Prahy a inženýři byli absolutně vždycky nejhorší. Z jednoho prostě důvodu si mysleli, že jakoby, že buď je internet jejich výsostný právo a že jim to jako musí vždycky fungovat. A nebo inženýři byli taky jako hrozní v tom, že prostě si mysleli, že vědí víc. To má dneska tak mluvá na těch lidí. Jsou to Pražáci, no. No, okej. No já jsem na druhou stranu jako spousta lidí, jako většinou takhle nějaký kreten vždycky zavolal tak jednou za den, jako, nebo jednou dvakrát za den. No tak důchodci. Jo, důchodci ty jsou jako sami o sobě, jako takový, no. Kategorie. To je sama o sobě kategorie, no. Šmik. Ne, šmik už ne. Tak jo, jdeme spadnout dolů. Jde ti to? Ne, ale mám Demon Huntera. Nejvíc je, že jsou volající většinou přes tady titulem. Když se přes tady titulem, tak je to ještě v pohodě. Když chtějí, abys jakoby říkal pane magistře, pane inženýre, tak to je teprve jakoby takovej ten. To je teprve takový ten, jakoby, ten, no. A... No a většinou to jsou lidi z takových těch nejvíc zbytečných oborů, tyjo, mi přijde. No, to ne zase, ale... Když je pravda, že historici se většinou chovají normálně. Aha, tak já si padám dolů, no. Ale já mám pocit, že mám moc málo HPček na tohle. Fuck, já ani nespadnu do vody. Já nějak musím spadnout chytřeji. Return me to life. Výborně. Ne, já chci zkusit ten, já chci zkusit dělat achievement. Jo, takhle. Ale já vím, kde se dělá v Orgrimmaru, ale nevím, kde se dělá tady, sakra. Teda, že jako bych potom šel třeba do Hinterlands, ale ty nemáš RS? Co je RS? Jo, Resurrection Sickness do 10. levelu tady není. Do 10. levelu neexistuje a potom vlastně až vlastně, myslím, že potom od 10. levelu se ti to nějak dává minuta za level, nebo to jak umíráš. Když samozřejmě umíráš jako pořád, tak jsi prostě debil, no, to jako, co ti mám na to říct? Ne, nemá se XP dál, já si asi dám zpátky do toho Norčajdu, chtěl jsem to jenom zkusit, ale tady to asi úplně nepůjde. Vlastně mám problém, že jsou na to hrdí, ale když voláš na e-shop, kde je tvoje objednávka hodinu po jedenání, tak se nastrčím, můžeš jakoby strčit víš kam, jako... To je jako klasika, no, taky ne, jako taková ta... Ne, už to funguje nebo ne? Ne, pořád to je to v duchu. Je to náhodou jako neopravili během té chvilky. Ne, jako debilové jsou všude, že jo, ať už jsou titulovaný nebo ne, to je prostě jako klasika. No spíš někdo je prostě jako... Mám dobrotu. A vzal jsi mi taky nějakou dobrotu? Nevím. Jak nevím? Tak já si vezmu něco jiného, no. No jo. Tak já si vezmu svůj burek, no. Ach jo. Musím si vzít svůj burek, místo toho, abych dostal nějaký muffin nebo něco. Hrozný. Ale jo, to, že bylo vás už lep. Ale mě právě třeba jako naučil jakoby outučko se chovat tímhle s respektem v rámci možností.
nebo takhle, když já někam volám. Třeba právě jako na klinickou podporu a tak podobně. Na druhou stranu jsem potom dělal i právě prodejce. To znamená třeba jako, když jsem jako já volal lidem, a tam na to chápu, proč byli na mě vždycky pořád nasraný. A já jsem na ně nasraný doteď, protože vím přesně teď, jak ty lidi fungují, jak ty lidi na těch prodejnách, nebo ty lidi na těch jakoby linkách jsou absolutně nekompetentní. Já chtěj tě jenom jakoby vytřít z peněz. Jo. Takže ty lidi jsou fakt jako v pohodě, jo. Takže jako na oborech, který jsou fakt jako k něčemu užitečný, jako řekněme to takhle. Nebo jsou výrazně užitečnější pro lidstvo než ostatní obory, takhle to řeknu. Antonio Perelli. Já prodává stejné věci. Hezky, pěkně. Už je kata, jenom beta. Tohle to je jenom beta. Máme rádi betu. Jo, já jsem vlastně celou dobu na ten staru, to je pravda. Měl to byl ten star, abych jim otestoval jejich nový realm. Tak rovnou to nazvu Cataclysm Betou, ne? Ale mám pocit, že na ten star už jako vůbec jako nějak nepáchnu, no. Řekněme, že měl být podcast a dostal jsem hrozný deny. Takže na Twin Staru asi už nic nebude, no. Co se dá dělat? Good day to you. See you later. Have a good one. Tak jdeme za Tommy Joe. Tady ty questy jsou v podstatě pořád stejný. How are you? Tady se nic tak nějak jako vůbec nemění. Have a good one. Prostě starý dobrý Elvin, jako mně přijde, že Elvin byla tak první, jako, oni myslím Elvin jako dělali jako první zónu a byli z ní tak asi veřejně spokojení, že ji prostě ani neměnili tolik na tom katáči. Až potom Westfall a takové jako měnili dál, že jo, protože tam předvede úplně jako novou questlinku. Myslím, že ani Danmoro tolik ne, vlastně Danmoro měli kvůli Gnomereganu. Který ještě zóny tak někoho neměnili v katáči? Tedisfo, tam je celá nová questlinka, jakoby celá nová storylinka kolem Lian Vos. Teda se ten je taky, myslím, docela zmíněný. Je už jenom kvůli Gilneasu. Nemusím říct, že ten Freestyle to bylo hodně výsledek, se snažil držet bez like, takže to bylo hodně podobně, jak fůžnosti a komunita byla daleko lepší. Tak bylo takové rodnější, dokonce byla i novou mapa, kdy bylo vědět, kdo kde momentálně ne online. Jo, to byly ty starý, takový ty hodně starý servery, no. Tak to je jako, to máš všude, jako když jsi měl sledovat o nějakých jako maximálně 50 lidech, že jo, tak se tam všichni znali a tak, to máš jako kdyby jsi teď hrál na nějaký Minecraft server, úplně to stejný, až to, že to je to, jakoby to je ten feel, právě v tuto chvíli spíš právě nahradili právě ty Minecraft, myslím, že hlavně Minecraft Trust a podobné věci, že už jakoby je moc složitý jako nelegálně dělat vovko. Těch serverů bylo hrozně moc. Já si třeba pátu jeden server, kde jsem začínal já hrát a to Kalgul. A potom jsem nějak přešel samozřejmě na Mystic taky a
No, já nemám skinning knife. Já hrál taky kolgu, hovno. A to nějak skončil v roce 2009 nebo nějak tak. Já vím, že jsem potom nějak musel přejít právě na Mystic lomeno Twin Star. Jako jo, ty lidi prostě hrajou na tom Twinu jenom protože hrajou Twin Star, a ne protože by hráli jako, že by měli oblíbenou verzi WoWka třeba jako Cataclysm a tak. A samozřejmě jsem taky nahrál něco málo na Defendru, že jo. I když ten byl jako dost jako takovej, no. Ten byl hodně, tomu bylo hodně. Tomu se říkalo Bugfender, protože ten byl fakt jako strašnej. Taky byl hodně zrychlený a všechno. Hello. Safe travels. Tam vím, že na Defendru se dělalo to, že se chodilo na procházku k tomu, k Lich Kingovi. Že se tam nějak dalo jako probugovat. Tak dobře, jakoby skrz textury, že se najednou objevil u Lich Kinga a dokázal se nějak jako probugovaně jako po chvilce zabít. To mi zapne, Action Mary. Já vím, že nějaký... Hele. Já vím, že byl, teď nevím, jestli to byl Twin Star, nebo nějaký jako podobný realm, nebo jestli to byl něco, jako vím, že to byl nějaký jako český server. Ale nějaký týpek jakoby psal do toho, ne, do World Chatu, jakože hej lidi, já prostě vám odevzdávám svůj účet, mám na něm 71 level paladina, nechce si někdo na něm zahrát? Tak já, OK, ty vole, 71, jo, jdu, tak mi dá prostě e-mail, heslo, všechno, tak jsem se na něj zalogoval, zjistil jsem, že mě to nebaví a přijal jsem to heslo s tím e-mailem někomu dál. You need something? Prostě. Prostě jsem tady, se tam byl takový asi putovní účet, bych řekl. Mám pocit, že potom, co se to ale předal tomu týpkovi dal, tak asi jako si potom přeposlal veškerý goldy a ty no, a věci a tak. Ale no. Mám pocit, ale že ten týpek čekal, že mu to jenom prostě vyexpím. A jako konec, no. A že aby se potom jenom logu na 80 a změnil se heslo. Měla by kata spuštěný oficiálně, nevíme. Květen červen bych ale čekal. Víme jako zhruba, že to bude květen červen, ale nevíme přesně kdy, nevíme přesný datum. Já se dojte, jak teď ten týpek, prostě se jenom chatuje poprvé, zeptá se a zase odjede a nikdy se to neukáže. Ani se nezeptá, jak se mám. Dobře, ještě poděkuje. To nebude vovkař? God damn it. Tak nic no. A nezeptal se, jak se mám, tak nic. Ach jo. Jak se máš teda? Mám se fajn, děkuji za optání. Kdo byl asi český private? Jo, byl no. Tady je čestá, Silverbound. Ooooo, practice sword. Máme mečík. A teď se teda podívám na jednu věc. Jo, dobrý. Takže bych teď měl mít 3 expertízy navíc. Yes, a to taky mám. Takže toto funguje, to je dobrý. Toto všechno teda funguje, evidentně jako tak, jak má. Se samozřejmě neuvěřím jako, že 3 expertízy jako reálně fungují. To asi jako 0,75% úplně ne to. Úplně jako neotestuju, ale... Ale chápete, funguje to v rámci možností. A spousta těch českých serverů byla známých, že jo. No to se jako v té komunitě vědělo, jako kam jít, kam nejít. Ale potom od roku, myslím, že tam bylo jedno obrovský drama, co si pamatuju. Tak, že Twin Star nabídl lidem z Mystiku, aby si zdarma převedli svoje postavy s full gearem a se vším právě na Twin Star, že když jim prostě ty lidi poslali, že když jim prostě jako poslali lidi z toho Mystiku screen, jako se vším všude, jako co mají na sobě a tak podobně,
tady si to mohli nechat převíst. Nebo nějaký data k tomu. A to bylo hrozný drama. To bylo, to si pamatuju, že v tu dobu bylo fakt obrovský drama. A kvůli tomu Mystic umřel úplně. A myslím, že od té doby Mystic fungoval jenom na CS-ku a Minecraftu. Ani nevím jako proč jako by to... Nevím, že Mystic jsme nemergnul právě, to bylo takový hostile takeover právě. Co si pamatuju. Já vím, že kolem toho bylo drama prostě jako hrozný. I buy and trade. Go with honor, friend. Nice. Musím mít 19 silveru, přátelé. A na ten má defender. Jako je ten defender, no. Jako na ten mě si myslím ani nehrál, ale nejsem si jistý. Já spíš asi myslím, že ne. Dám si tady zase filtr, uvidíme, jestli funguje filtr, funguje. Jej, mám Raptor Strike. Hurá. Jakože já vím, že to se bral na Twinu, tak použiju někdo z jiného seru, tak myslím, že už tak taky, jakože jim tam nefungovalo. A nebo to na Twinu fungovalo trošku jinak. Protože prostě, no, ono to bylo dost taky zajímavý, jako zajímavý období v tomhle hledisku, no. Ale vím, že potom jsem víc hrál právě od roku 2013, tak jsem hrál na Twinstaru. A potom jsem zase od roku 2015 zašel, nebo takhle. Mně se mi povedlo, na začátku roku 2015, se mi povedlo nějak úplně dojebat PTR-ko tak, že jsem měl PTR-ko bez toho, aniž bych si kdykoliv zaplatil game time. To je jako na ofíku. A vím, že to nějak prostě šlo. A že to bylo hrozně jenom divný. Hrá prostě PTR-ko bez toho, bez placení jako čehokoliv. Tak se zahrá PTR-ko a co tady, no, jsem hrál vlastně od roku 2015 od podzimu, jsem dostal k narozeninám game time zase po dlouhé době, tak jsem hrál zase, tak se založil úplně nový účast, začal jsem streamovat. Díky tomu. Teda funguje normálně, to je to teda mám sebrat nebo podropovat, asi podropovat, co? Bonk. Já si udělám ten Raptor Strike. Dobrý, už se cítím jak na Season Discovery. Už mám Raptor Strike, je to dobrý. Proto tady dostal Mag of Enrage na 90%. Pěkně, no. Už je tady vůbec někdo? Ne. On tady vůbec nikdo není, ale na tom PvP serveru. Goddammit. Dobře, že si možná ještě teda založím jakoby na hordě na tom, na hordě. I když to už možná potom půjdu asi s goblinem nebo s něčím. Ale tady absolutně nikdo není. Na tom serveru, kde jsem já. Jako vůbec. Já se tady fakt celý sám pro sebe jenom. Nice. Congratulations, you have reached level 0. Aha. Prej jsem reachnul level 0, já vám to jenom ukážu. Reachnul se level 0, je to dobrý.
Dobrý, takhle to pošlu. To je ústecký lovec, jojo. Ne, je to Demon Hunter. Chápeš, je to Hunter jménem Demon, takže Demon Hunter. Logicky. Stará dobrá kata, jo, no. Co jen to chce, já nevím, zase to je ten hrášek, hej. Zase ten hrášek, tyjo. Tady těch burloků je tady docela dost teď už. Tak se asi trošku jako vyhejbat jim. Ale když já chci ten jeden ten kelp. Už dobrý, výborný. To pojebo nás teď jako navadile, tyjo. A dobrý, já už jdu pryč. Já už jdu radši pryč, tady to už vypadá, že tady jsou úplně vítanej. Běžíme! Jo, je škoda, že já bych spíš jako testoval ty, jakoby ty zóny potom od ty 80ky dál, no, ale je pravda, že to se taky jako musí otestovat, tak víte, jak je tu spoustu věcí, které se musí nahlásit a tak. What can I do for you? See you around. Safe travel. Jo, dobrý, tady se teda zatím oddělává ta věc, jinak krepku teda normálně dostávám, což znamená, tady bych měl mít za chvilku honoret. What are you looking for? A toto možná otevřu, jenom měl bych si vzal ty věci z toho bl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 
Go with honor, friend. You need something? Tak, teď jenom dáme revive peta. Mě zatím tak, jak se vidím jako na tom Hunterovi, co je špatně, ale na druhou stranu on ten Hunter, já se na něm se nedá nic moc jako zkazit. Prostě Hunter jenom střílí a blástí. Jediný, z čeho jsem jako trošku, co takhle testujeme starting zóny, zatím nejsou dostupný. Když se jako podíváš, zatím, já jenom ukážu znovu, co jako zatím máme a nemáme dostupné, jenom abyste to když tak viděli. A půjdu takhle dolů. Tady do toho, abych se v podstatě odlognul. Krom toho, že teda můj Hunter je fakt jako temnej. Prostě pro ten lightning tady jako nefunguje, no. Tak nemáme dostupný gobliny, nemáme dostupný worgeny, máme akorát dostupný vlastně Blood Elfy a Draenei. A jako práci božící všechno, co se jako dá, samozřejmě tady důležité věci, jsou tady už implementované důležité věci, třeba jako body type, že tady už není jako male, female, ale body type 1, body type 2, jo, to je velmi důležité, takový ty důležité věci už byly implementovány, na to nezapomínejte. takže tak jenom. No a proč je tady female restore delete to, proč je tady ten female jako tady?
Tam bylo female napsaný. Kde Andy bez kosti? Andy bez kosti tam myslím vůbec nebudou, protože ty nejsme v Číně, že jo? Logicky. To nemůže nějak slyšet, tady ty kosti budou pořád. A máme tady dostupně tohle, nemůžeme se tím kopírovat postavu. Takže jde už si skopírovat svoji 80 z normálního Lifeverse, jenom proto, abych vyzkoušel jako endgame content. Což znamená, že teď se testuje opravdu jenom evidentně, jestli to vůbec funguje. Nebo jestli tam tak nějak jako všechno. Tož tady teď momentálně jako všechno je, nebo to vypadá, kromě teda hráčů, no. Já tady jsem fakt jako úplně sám. Absolutně sám. Jenom se tu takovou objevil Edny. A jinak jsem tu absolutně sám, no. Jo, prostě úplně jedný game, to je jako spíš je to alfa než beta, oni to sice nazvali betou, ale je to spíš alfa, no, co si budem povídat. Nějak auto a tak můžete dávat za to zaběhu, evidentně, se někdo ptal tady předtím. It's too far away. Tady to pořád tak nějak jako funguje, no. Bych se potom mohl podívat jakoby za jakou dobu. Máme někdo nějaký data, po jaký době se řekněme objevil jako live verze po betě, po vydání bety. Ojojojojojojojojoj, here we go again. Koukám, že čas od času to prostě hází error, jako jen tak. Nevím vůbec jako proč. Ale jen tak to občas, jako koukám, že při spellcastu, to koukám, že tady momentálně, ne, wait, miss none. Já koukám, že tady co jako z toho čtu, tak tady to nějak jako když missnu target, tak to hodí error. Evidentně. Nebo nevím. To je takový hrozně divný. Já nevím, jak je to tam ale nějak jako vyskrinovat nebo jako přendat. Wait, vlastně vím. Power toys. A no, mají překopírovat text, aby věděli co. Oni to asi jako budou vidět, ale... Shift T. To bude fungovat teď. Když všechny dual wheel klasy. Já nevím, jestli toto jako uvidí nebo ne, ale toto by docela chtělo jakoby jim docela jako poslat, že to dělá problém evidentně. To už se vystalo po druhý, ten error. Prostě nemisuj, jo takhle, aha jo, takže nemám prostě misovat, rozumím. A okej, okay, tak jo, no, tak já prostě jenom se vždycky trefím, no, prostě jenom budu dobrý, okej, okay. Chápu. Prostě klasický skill issue, no. To je jako než bys kepu, jo, na level 8, no. Já tady nevím, jestli to tam nějak jako nějak jako na tom. A stále není hitcap. Ale mobku jsem zabil evidentně, takže to evidentně jako funguje. Scanning zkusíme, scanning funguje, dobrý. Udělám teda jednu věc, book report. It seems that missing a target sometimes. Sometimes produces some kind of error which shuts down the game. Happened several times already. To je docela jako blocking issue.
To je bylo docela fajn, kdyby jako trošku opravili, no. Co si budem. Myslím, že jo, no, já si jsem jistý. Jako rozhodně řešíš hitcap, to řešíš pomocí reforgingu. Ty jo, reforging vlastně, to se úplně zapomněl, ten myslím bude dostupný, ale no, měl by být. Pamatujete na reforging a podobné věci? So you speak English too? You are actually not Czech? Okay. This is a Czech stream, so yeah. We are perfectly localized here. But I should report these in English for sure. Because I think that no one from the Blizzard development team knows Czech. But enjoy the stream, at least you can learn a new language, I guess. Ani nevím, jestli vůbec někdo ze zahraničí streamuje, jo, ty tohle to všechno. No ten Cataclysm Classic. Yeah, I'm funny guy. Or at least everyone else just says it that I'm a funny guy. Not very skillful though. Always failing, and that's funny, I guess. Well, but since you happen to be here, well, no one else from like international community is streaming yet. Because I'm not really sure how it looks from international scene, if only Czech people are streaming right now or not. Because we got it right in the morning, the beta keys, but I'm not sure about other streamers, to be fair. Gilda, co řešíš, Gorde? Řešíš, jestli to pořád funguje nebo ne? How's Kata, is it fun? Well, it seems so. I've played Kata like, you know, since I was 12 years old, so... yeah! I know the Kata version from like, up and down, and... I'm just trying whatever I can, and test whatever I can, and report whatever I can. Expiroval invite code, cože? Jak expiroval? Neexpiroval? Yeah, Cataclysm is fun until DS, so... Until Dragon Soul. I loved the first patch of Cataclysm, to be fair. Like the first three raids. Blackwing Descent and... well, what was the other one? Yeah, you know, the Cho'Gall one. Přijde mi to jako blbost, no vzhledem k tomu, že v pravidlech ten odkaz normálně funguje, tak někdo dělá něco hrozně špatně, Gorde. Ten permanentní odkaz pořád funguje, proto je permanentní. Nebo kdo ti to píše, nebo... I like on the Cataclysm, like the change it brought to the game, because yeah, the war world just sundered and things. I like the new quest lines, but after like 15 years or whatever we have Kata here, it's getting old. So I wonder if I will play Cataclysm, maybe if I got people to play with, but only then, because I don't have the reason to play Kata again, because I have many personal memories for this, many happy personal memories for this version, but hello.
When you have no one to play with, it's getting sad, I guess. Have a good one. Safe travels. See you around. Yeah, Alakir is just, yeah. Everyone will just fall down and stuff. A uvidíme, jestli bude vůbec... Jo, ale takže jsou asi kolekce. Oh. Oni chtějí asi udělat úplně stejný kolekce jako to... Dobře, to je novinka, přátelé. Tohle je nový. Tohle to na Katáči rozhodně nebylo. Takhle jako, jako stejně jako na Legionu. Do you play Satu? Yeah, I'm playing Satu, we have a guild. Like, we are one of the main Czechoslovakian guilds on Living Flames, so yeah. We play a lot. I would have streamed Sot normally if I haven't got this Cataclysm beta. Yeah, made like Season of Discovery is just it's just insane. Yeah, it is fun, but because I'm one of the guildmasters that doesn't give a fuck or try to not give a fuck. So, yeah, it's fun. I like it. I like the vanilla feel and also that it's upgraded. It's much more like TBC and I really love TBC. My favorite versions are TBC and the beginning of Cataclysm, so... Come on! You are not slave, come on! I'm not leeching, that's the other streamer here. There. Because in the guild we have one of the biggest streamer in Czech Republic, so and he haven't even exped yet, so he's the true leech. He's enslaving all of us on Season of Discovery. And just so you know, biggest streamer in Czech Republic means like around few thousands of people on stream, so yeah, something like that. Nah, we are just all friends here and all fun. I like the community on the Season of Discovery, to be honest. Because you know, we are all WoW players, but actually, I like on Season of Discovery how many new people are here who never play WoW. It's like... It's something new for me. Just to teach people how to play the game. He's playing I'm playing a warlock, and I'm the only warlock in the guild. Okay, one of the three warlocks. And Warlock is fun. I like the tank meta version. Tak to už nejsi žádná správně, protože to máte třeba zdražený. Jako když jsem teď to Maxi Verstappen a už to máte za desítku, protože už jste to moc spamovali třeba jenom. Protože vás nemám rád. Good day to you. See you later. Have a good one. Nechtala za 500, aha, pěkně no. Jinak možná dneska právě jako streamu takhle jenom z toho důvodu, abych se potom koukal na Kvaldu.
Nezapomínej, Atasi, jsme paladinové. Víte, jak děláte playworgen? Avu. Ale ne. And thanks for the follow, Aspecto. Thank you. Really appreciate it. Even though you won't understand much here, but... And my accent is really strong. But yeah, but for me it's really hard to just switch from English to Czech. Take and the other way around. Maybe you will learn. You may know one word from our language, and that is kurva. Kurva is like the word for Slavic languages, so yeah. But instead of Polish, it's like with the single V. So like kurva. So everyone knows Czech. I can teach you a few words so you can know. teď se kouknu na ten... Tady už jsou tady panely vlastně v rámci leatherworkingu a tak podobně, což je taky skvělý. Jenom vyzkouším, jestli to jede. Jop. Další věc. Leatherworking, klinknu. Funguje. Dobrý. Tak nějak vždycky jenom, pokud byste chtěli něco vyzkoušet, nebo pokud byste tady měli něco specifického, co byste chtěli, abych vyzkoušel, klidně mi napište. Já jenom tady tak nějakým, co mě napadá, tak mi to jenom... No jenom prostě, co mi tady napadá, tak jenom zkouším. It makes sense of... Well, not really. You just need to learn how to say r. Už si umřel, zase dá oživit. Jo, umřel, to se dá normálně oživit. I dokonce resik funguje tak správně, tak jak má. Tady to všechno funguje. Smrt normálně funguje, není to hardcore. Možná. Byla prdě, kdyby tam nějak zapomněli odstranit nějakou hardcore verzi. To je byla teprve sranda. Mě zase zkusí šušený, jo, takhle, aha. Nechtějí po někomu říct, ani Slováci to umí, jak ti k tomu mají nejblíž. Ne, jako ve chvíli, když někdo řekne ř, tak je honorary Slovák. To je honorary Slovák, honorary Čech. Well, Aspecto, if you wanna be one of us, you need to learn how to say ř. Then you will be one of us, honorary Czech, let's say. So you know it's ř. Is the passing test, let's say. Like, Řeřicha, ano. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. Nezapomínej, Atasi, jsme paladinové. Je zdravíčko Shifty. Champion Mike, díky moc za follow, víte mě na streamu. Nah, it's not that hard. There are better ones to, you know, learn our link. What can you do about 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech? Is that hard, right? It means, by the way, it means 333 hoses, sprinkles,
above 333 silver roofs. So yeah, that's 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. And we like it. No, you get too many rolls? Not really, better than French, to be honest. Better than French. Always better than French. Ne, moc věcí, uvidíme. Každopádně dneska hardcore. French and German. German have... You know, like, German is not that hard, really. It's just... It has some really stupid rules. But it can be learned. But it's by far the... The hardest German language, I guess. Or Germanic language. I was thinking of the players. Oh, yeah, yeah. Not only Germans, but French. Man, like French on Caesar Discovery Source, when I see Team Baguette guilds or guild like Sulfur and All Stars, I always cringe, like, these players are the worst. Seriously, always the French. I've been encountering them since hardcore, because I've leveled hardcore several times, successfully to 60. And yeah, there is a guild Team Baguette on the Season of Discovery. Like for real. I've packed with them many times. So yeah, guilds like Super All Stars, Team Baguette. Mate, where do you when you encounter these guilds in a pack or have a semi-guild run with them, you know you are up for the trouble. Co tak udělat guild Alpine, to by byla docela na hovno guilda, jakoby, jako každé. Jako to jenom, prostě to jenom sedí, jako. Stanilovče, díky moc za follow, víte mě na streamu. Takže troll name, welp. They are the trolls. Like, French packs are just recipe for disaster, to be honest. Always. Or at least 50-50. I've been in one yesterday, so... Well, not yesterday, at Wednesday, when I exped all of my cards through Seas of Discovery. Through BFD. Můžu už to prosím třeba objevit? Team Baguette sounds like a pack of naked gnomes. You are not far from it, I guess. Ale ne. A dobrý. But you know, French are not so well known in the community because they have on retail and I think also a classic like from the 2019. They have their own servers. So when they appeared on hardcore and Season Discovery, they are menace. They are just menace and disasters. Tady by měla být rárka jinak. Já doufám, že tady bude. So I would like to give French their own server and just leave them be, because yeah, well, they need their own server. Kde je to načí za 65 jardů? Se mi nepovedlo, protože jsem spadal ze stromu, padal jsem blbě. But no one liked French in the Scenes of Discovery and hardcore also.
You know, when I was like 56th level at hardcore, and or something like that, they wish me dead. The French players wish me dead because I've tried to back a some buff from them, and they just never gave a buff to me. They were like just, yeah, the most pain in the ass players in the on hardcore. No, mi spadá trošku, ne, no. Mě zpátky v roce 20, ano, přesně tak. A mám tady Demon Huntera. Chápeš, jakože je to Hunter jménem Démon. Takže je to Demon Hunter. Yeah, they are super douchey. Yeah. Like, buckets all over plates and whatever. No one likes them, really. Tam je ten Motherfunk, to je teď tady velký. Ne, ještě že můžu být milý Hunter. Já se nejdřív musím naučit máchat mečem. Dobře. Můžu si oživit peta přitom? Jenom to bude hrozně dlouho trvat. OK, tak to nebudu dělat. Koukám, že ten pet není tak jako zase silný. Then it was demon. Yeah, I have a demon hunter in here. Yep, so you know, they are adding demon hunters on Cataclysm right now, so yeah. It's like that. As you can see. Ty vole, ale to dává hrozně moc expu, ty rarečka, to je skvělý, to se dá, myslím, expit jenom přesto nějak. Pokud tady budete mít prázdný realm. Dává to hrozně moc expu. Fakt jako milion. Zelenka. Yes. Tady jsou vlastně všechny klouky dlouhý už od katáče, pokud si to vzpomínám. Jako úplně všechny, že už tam nejsou krátký klouky. Že ty vlastně ty starý modely jsou převedeny na dlouhý klouky, protože lidi chtěli dlouhý klouky. It has taky? Yeah, it has. Plus one agility. Best item right now for my 9th level. Ale tohle mě hrozně zajímá, upřímně. Protože ty tady nebyly předtím. Ty tady rozhodně nebyly, tady tak jakoby ta obrovská kolekce. No, bych se aspoň musel kouknout na ten, bych se aspoň mohl kouknout. Co je krátké, nemyslím, že skaty. Ne, i ty jakoby, vím, že i ty starý jsou jakoby předělaný na nový. Nebo na dlouhý. Set expensive on, yeah, you know, I would like to sell it on HR if someone was actually here. I am on this server alone for Alliance. I am the only one testing here. Like seriously, no one is playing Alliance, even on the other server. Everyone is playing Horde, so yeah. I'm here all alone on this beta server right now. So this is the solo cell phone they've talked about, you know. The true solo cell phone. Cataclysm beta. Yeah, I'm the one Alliance player all around, so yeah. It's like that.
Yeah, well, I should expand on the SOD right now. Why are we playing this Cataclysm beta thing? Seriously, what are we doing here? Yeah, this is like RPG WoW. Exactly. No ale mám teď to docela dost, co bych jako vyhrál. Já teď vlastně mám jako víc věcí, že jo? A je to docela blbý, jakože mám víc věcí. Protože já mám vlastně tady, krom teda teď tohodle, jako mě by se hodilo, kdyby to třeba bylo jako o týden později, z jednoho prostého důvodu, že já mám tady ten Cataclysm Classic, že jo, teď. Teď ještě do toho jako bych nejradši hrál jako, ještě tohle jako nejlíp. Prostě teď nevím, co mám jako dělat dřív, reálně. Když teď zapnu jako tohle, že jo, tak já tady jako musím ještě doexpit jako všechno tohle. Protože je 10, což znamená BFDčka, hodila by se zase prý veškerý věci na BFDčko. A potom ještě, co ještě jsem slíbil, že budu dělat a co lidi taky docela baví, tak je tohle, tak je ten šaman, že jo, na hardcore, na SSFko, to taky musím udělat. Mám tady toho prostě moc, jako. Já tady nevím, co mám dělat dřív. Co si, že lidi budu hrát víc, CSODčko nebo Katu? Podle mě první měsíc budu hrát lidi Katu, potom ale to hrozně lehce upadne. Hrát Ela. Jo, ještě bych mohl hrát Eláčko, dobře no. A už čekám, kdy ještě Roáč dopíše, no tak jdeme hrát ten Lost Ark, ne? Jak mi říkal, že tady tam je něco. Sexy looking orc? Yeah, I know. It's the most sexiest looking orc ever. Jo, tak jako Katáč podle mě opadne hrozně rychle, protože lidi zjistí jako, upřímně, proč by zhrál Katáč? Třeba tady tu US edici. Proč by zhrál prostě Katáč, když... Když tady, já nevím, když máš prostě Dragonflight, že jo, jako na Dragonflightu už to veškerý ten content a takhle sem prostě máš. Prostě sledujte, jo. Jdete in. Nebo vej, to možná jako, to se mě možná spíš založit si novou postavu. Než logovat Valdraken, ale whatever. Já se aspoň podívám, jestli pořád jako ta guilda, ve který jsem, tak jestli pořád živá. Jsme v Duality. Aha. Takže už to není paradox, jo? This man plays all versions of WoW. Not really retail, to be honest. Like... Or I can say I play retail, but you know... Everyone would disagree. I'm just saying one thing about here. Why would you play Kata when you have all of it on the... When you have all of it, like... You know... Here. On retail. Dobře. Tohle je dost zajímavý vypadající paladin. Kata bude v píku při Fadlandech a to je v půlce letáče, že to by lidi květnou. Jako, to je jako, že lidi říkali, že lidi budou hrát ICCčko, že jo, což mi přijde, že ICCčko se tolik lidí nehrálo, ale... I když vlastně jo. Never tried it. I think you should, because, you know, retail is fine. Retail is just really fine. Dragonflight is just really fine. By the return of their heroic king. But everyone wants... Jo, a už tady zase jedu tuhletu verzi. And you can play this instead of Cataclysm. Right. Like, right now, right here. But also... This is not the only game I play. I'm just the one person that plays all EMO, so... Isn't the only thing I play. Ale nevíš, kdyby měl Cataclysm víc 100%? Květen, červen.
A zase, hele, člověk, který sem přijde, zeptá se na to, kdy to má vyjít, a zase odejde. Ani se nezeptá, jak se mám. Hrozný, hej. Ole, čičinka. Jako zajímá, jestli byl, jo takhle, aha, nikdo se neptal, dobře no, skvělý no. What do you play? Well, I'm just loading it in, wait a second. Se má vždycky každý dobře, jo takhle. Nah, I don't play any other MMOs. Not really. He's a great gamer. Yeah, I'm the greatest gamer ever. Kočku. Kočku. Dej sem kočku. Pojď sem. Dej sem kočku. Já se tím Mario. Ne, ona nechce být u mě. Ne. Nevím proč. Třeba mě dojde tam jde. Že... Tak já tam klidně asi pojedu sám. Yeah, so about these other MMOs I play. Well, let's say I like alts. Let's say I also play this. And well, let's say I little bit exed all jobs to level 60 or more. So yeah. Have you ever heard about the critically acclaimed MMORPG Final Fantasy 14 with 3-3 out to 70 level right now and two free expansions, Heavensward and Stormblood? Dobře, a vy jste někdy slyšeli o tom kriticky uznávaném MMORPG Final Fantasy 14, který má free trial do 70. levelu a má dvě free expanze, Heavensward a Stormblood? Is it free to play? It's free to play up to 70 level, so you can play it and have like hundreds and hundreds of play time. Like seriously. It's the best MMO right now, to be fair. Just, you know, everyone is just having it, everyone just thinks it's just an anime game, so no one plays it here in Czech Republic. Nice, actually, so, yeah, everything here looks hot. There are even RP events and such. I can go here to the RP. Let's say there is something like Gold Child in here. tohle je Cataclysm Classic, Matuši. Rozhodně. This is the RP capital of of here. And there are many of these. Like many of these. And the first thing you can do here is like you can have every job. I am stupid. You can have every job on or every class on one car, so you can just X all the way to level 90 and just switch whatever you can. So I can just play Reaper. Ale ne. You can just play Sage, Healer, whatever. I can just switch to anything, and you can just farm anything. It's just the best MMO in here. Gábor, to je naša špica, chvost má ako vretenica. Ale radši, jdeme zpátky na Cataclysm. Kolik těch vůvek mám ještě zamotek, prosím vás? Emotional damage. Já nevím, kolik mám těch vůvek zaplotek, jo dobrý, už to mám v pohodě. I am stupid. Už ještě vůbec jsi blizem? Ale tohle se na to nevztahuje vůbec. Hele, hrajou Katáč klasik, jo, pořád. A do pozadí hrála Vovko hudba.
Go with honor, friend. Well, you can only change classes outside of dungeons and such and raids. So when you look for a raid or dungeon, you can't change. You can only look into the dungeon as that one class. For the alliance. So you wouldn't change anything at the win. Jdeme teda dál. Jdeme teda asi... Můžu do Westfallu? Emotional damage. Take that depression. Jo, já se mám dobře, jak se máte vy? Ale ne. On někdo pouští i Genshin věci. Myslím, že tam je ta další věc, jakoby z toho. Myslím, že tam je ta další věc. Ještě jsem tam pustil z Genshinu. Nebo ne? Já se nejsem jistý. Já jsem tam nedával Oratrix Mechanic Danalys Kardinál. Asi ne, ty jo. To je divný. Já jsem měl pocit, že jsem dával Oratrix Mechanic Danalys Kardinál. Proč děláte ty zvuky zase? Jdeme hrát Kataklyzm, jo, abyste věděli. Jak už mám teda repko, mě to zajímalo ještě jedna věc. Rovnou si zajdu na ten. Tady, ale ne. Jsi guma, máš 3 kvé, prostě nebudeš nikdy tak dobrý jako já. To je prostě, bohužel, je to nefér, ale narodil se s tím, že máš podstatně menší intelektuální kapacitu než já. Takže nebudeš stejně dobrý jako já. Ach jo. Pěkný, no. Tady zase streamuje mimochodem. Mimochodem se tady vyplácat za 30 bodů na vozík sídlem, pěkně, no. Tak dáš to na vozík sídlem, no. Jde vozík s jedlom, zasuňte si kokoty. Emotional damage. Což bych mám na Discordu jako Sonbard? Jako to je... No tak on to je jako klip, že jo? Ale ne, proč někdo to vyzvedl? To já si pomyslel to, jestli v tom přebnakou tu FFko, asi jo, no. Ale já nechci už dneska poslouchat tu nizozemskou hymnu, když ji budeme poslouchat zítra po závodě. No tak. Nedévajte tam tu nizozemskou hymnu. Nikdo ji nechce. Ani fanoušci Formule 1 ji nechtěj. Kill James Clark, a tady zabijím toho Jamesa Clarka, jo, který je tady. Tak jo. Těch se v červnu, nebo kdy to bude to něco čekat ten týden? Je Rakouská. Aspoň na to pomůže, že už nepřepínat nikdy, jo, dobře, takže mám rád jenom Vovko, dobře. Zdraníčko Kobe, jak si říš na P3 20 man raid, jako rozbije to spoustu guild, snad ne tu naší. Takže pokud se tím jakoby spojí víc guild k nám, já budu jenom velice rád, tady se docela těším. Nebo já jsem taky to koupím, že se přesně tohle to stane, jakoby. How are you? Ne, protože ve chvíli, kdy takhle navýší jako počet lidí, tak volil spousta těch malých guild, spousta malých part už má jako docela problém právě složit ten, i tu jakoby... I ten 10 man. Tak jsem docela zvědavý, jak to bude vypadat právě na tom, no, právě jako na tom P3. Máme se tak domů spolu, jako to nějak jako vyřešíme, tam podle mě nejdřív jako to půjde podle toho, kdo jak kdo do XP, že jo, to bude jako první věc a potom uvidíme co dál. Jako ten man je prostě absolutně nejlepší věc ever, jako, co si budem povídat. Spojíme se s nebudem se spojovat s bagetama, já odmítám raidit s bagetama.
Nebudu expit s bagetama, prostě ne. Myslíš, že budeš nějaká ta? Jako hej, když budu mít skin, tak asi jako možná jo, ale spíš tomu jako moc nedávám, no. Ten man je něco tak, on ten man bude, že jo? Ten man je. Doufám, že udělají víc, že udělají další Facebook challenging. Já doufám, že spíš tam jako to nebude o tom, že asi nějaká klasa bude úplně jako dojebaná jenom protože zvednou víc resistu nebo zvednou hromadu armoru, jo? Jako, už teď prej jsme jako na těch, na hodnotách armoru, které jsou v Molten Core. Což je jako absolutně insane. No mě to aspoň přijde absolutně insane. A jako, zase prostě když jakoby tam ten armor nemáš, tak Varuš točí prostě 500 DPS. Což jako, když jsi točil maximálně 300 zhruba na Molten Core. Bude šílený, můžeš měnit lock asi jo. Jako ten lock je prostě takový, že ho prostě budu jít dál, případně se, že přemýšlel ten switch na paladina. A jinak ano, Molten Core bude 20 men, nově. Já bych prostě úplně zrušil Fortimeny upřímně. Protože já nevím, mně přijde, že ty Fortimeny už budou jako docela takový obsolete. Všechno to je akrát fanfrička. Tam nebo to, že spíš jakoby jako tam přepálení jsou jenom ty bossové, ne ty klasy. Že třeba varioři, nebo jako varioři relativně ještě jo, ale retriny se třeba vůbec nezahrajou. Já pořád říkám retrinám, aby šli healera nebo tanka, měli by free spot na raidy. Jo, to já mám takhle na všech jakoby postavách, mining nebo skinning, bo herbalism nebo skinning. Jak to takhle zásoba potom do těch dalších kaltů. Mě to ti sereme, Karle, aha, dobře no. Pěkně no. My chceme hrát retry, aha, no, dobře no. Skvělá práce no. A měli jste nejrychlejší jinak domedou, neměli jste. Když jsme dali nejrychlejší za 53 minut. Měli jste 56, what do you mean? Rozhodně jste neměli rychlejší run. I can't loot that. 53 to kdy? Rozhodně jsme dali 53. Myslím, že nějaký pár jídeček zpátky jsme to rozhodně dali. Kataklizm, jo no, kataklizm. Mám pro tebe úkol, ano. Najdi one hand stavku. Proč bych dal one hand stavku? WTF? No píš, proč bych to dělal jakoby? Hej jo, jako streamujem tady já, Atre, Roháč. To jsme, my jsme taková trojka, co tady streamuje jako Vovko. Jako pořád. I když Roháč teď je víc jako Lost Ark. Paradox. Dobře, já nebudu. Jako, je pravda, že já třeba už nehraju fakt jako retail, protože mě ten, jako budu hrát samozřejmě na Warwitin, protože mě zajímá, co tam jako vždycky je jako nový. Ale... Jinak to, já se chci spíš tak jako trošku branchnout, jako spíš na jiný MMOčka ještě trošku, no. Problém je, že tady jako, tady je ta komunita jako na ty jiný MMOčka dost jako malá, protože spousta lidí jenom jako závislých na Vovku a ostatní věci, především kvůli absenci českého překladu, nechtějí jako hrát. Co si budeme jako, Vovko tady uchvátilo jako celou jakoby zemi jenom tím, že jsme měli český překlad na Warcraft 3. Protože ty lidi potom v tom Vovku aspoň trošku vidí, co se děje, jako je jim to trošku familiární, na rozdíl jako od těch dalších memoček. Kobe už je, Final Fantasy 14 je ono lepší, reálně, než jako současný retail. Dneska ještě někdo neumí anglicky, divil by ses, Freddy, divil by ses. Jako přijde, že největší komunity jsou Vovko, CODčko a Fortnite. A ještě Minecraft, tady hodně jede pořád ještě Minecraft. Jo, a určitě Mob Classic, jako podle mě, když jakoby rozdělí Kata Classic, tak podle mě za rok budeme mít tady Mob Classic, určitě.
Za rok ne, to za dva. Však... Kde vyšel Votlok? Votlok vyšel květ... ten vyšel podzim 2022, že jo? A za rok a půl, dobře. Jako přesně jak píše Gugibas, no, jako action, jako spousta těch mimoček už je lepší než Vovko, ale bohužel lidi pořád hrajou Vovko. Jenom protože třeba nepoznali nic jako jinýho pomalu. Jako upřímně, kdyby Final Fantasy 14 neměla tak pomalý start, tak lidi to nebudou vůbec jako, lidi to vůbec nebudou nějak jako to, jako vůbec nějak jako questionovat. Vovko je těžší. Těší v tom, že musíš instalovat spoustu různých addonů, že musíš instalovat spoustu dalších věcí, že musíš k tomu jakoby se jako vyznat v nějakých jako věcech, které jsou stejně barevné a tak, jo. To je prostě jako to není jako těžší jako z toho, že je ta těžší hra, že to je spíš jako že je to otravný. Ne jako absolutně pro někoho, kdo honí, jedna kočkolkama, to si nemyslím. Jsou ty, to je každá spíš korejská hra, na tom je podle mě jako mnohem hůř třeba Lost Ark, nebo jakákoliv korejská hra, nebo jako Mety, nebo tak. A hra se Guild Wars 2, co si o tom myslíš? Guild Wars 2 je skvělý MMOčko, problém u něj je, že je moc jiný, já úplně miluju Guild Wars. Guild Wars je absolutně skvělý, ale to, ta hra je moc jiná. Ta hra je hrozně, hrozně jiná. Že až jí to prostě škodí. Ale je to skvělý, tam prostě spoustu věcí, které jakoby Guild Wars měl, ty vole. Spoustu věcí, které Guild Wars měl už jako kdysi dávno, tak tak prostě teď teprve implementuje Vovko. Level 10, přátelé, první achievement. Tak se podíváme, jestli fungují achievementy. Ale vypadá to, že ano. Arka. Já jsem úplně zapomněl tady archeologie, vyzkoušíme si, jestli funguje archeologie. Od klikatky můžu mít archeologii. Já jsem na to hrozně jenom zapomněl, že tady je archeologie vlastně. No jako Guild Wars má problém v tom, že nemá absolutně žádný marketing. Absolutně. A je to hrozná škoda, že oni nedokážou prostě propagovat to, co mají. A přitom mají podle mě jako solidní základ jako ke všemu. A Guild Wars je prostě přijde problém, že Guild Wars prostě inovuje tak moc, že najednou jim prostě došly inovace, no. Že když se taky jako snaží tak nějak v rámci, takže jsou prostě jenom nasraný na Vovku, kolik jim mě přijde, že prostě, že úplně to, že úplně teď jako z Guild Warsu srčí to, že se snaží prostě zpřístupnit tu svoji hru, protože vidí, jak ty věci, které teď byly implementované do Vovka, tak prostě fungujou a lidi je mají rádi, taky se snaží jenom zpřístupnit prostě u sebe nějak jako víc. Riot maká na nějakém MMOčku, jop, ale tam podle mě to můžou mít jenom dvě různé cesty, jak to může dopadnout, nebo teda tři, paradoxně, buď jako ta první se jako nabízí automaticky, že vůbec to jako nemusí ve finále být jako vydaný, protože on jako, oni jsou docela šílenci v tomto, že oni to prostě můžou ještě celý sklepnout. A první, nebo potom ta druhá věc, jak to může dopadnout, je, že to bude vypadat jako Lost Ark. Což znamená jako takový průměrný korejský MMOčko, protože budou cílit hlavně na asijský trh a mobilní hry, protože naprosto na rovinu v Číně a v Asii je víc peněz než tady v Evropě. A víc hráčů hlavně. A nebo to bude úplně nějaká hrozně velká bomba, kterou si teď nedokážeme představit a bude to úplně hrozně inovativně a úplně to zabije Vovko. Zadáme Lost Ark, hej, Freddy, tak zahraj, jakoby. Ona teď ta hra, teď tam akorát bude mít v nějaký blízký době nějaký, jakoby, nový update, nebo něco jinou klasu a tak. Má, jakoby, ale zároveň třeba taky Grosscrawler už třeba taky, jako, odešel. Ale, jak říkám, za mě, jakoby, dvě reální možnosti, buď to bude něco jako Lost Ark, anebo to bude absolutní banger, který si nedokážeme představit. Nic mezi tím. Nebo, jako nevidím jako jiný důvod, proč by to jinak dělali. A nebo to nebude vůbec, no, a nebo to nebude vůbec. Totálně potopí komunitu, jsem převalí z Lovka. Nebo to tu komunitu z Lovka vůbec nemusí zajímat, protože to bude MMOčko, že jo? Stejně jako lidi tolik nezaujali Legends of Runeterra, a nebo, no když Valorant je velký. Valorant si to teď jenom kazí trošku sám, si myslím.
Jako oni všichni hrozně koupují nebo všichni hrozně chtějí jakoby to Rio MMOčko, aniž by si vůbec představili, co oni vlastně chtějí, no. Díky Gobe, já jsem taky hrozně rád, že Hurricane přijal moje pozvání, to jo. To bylo hrozně cool. Jako to je hrozně cool týpek prostě, Hurricane. Open for business. On teď udělal dokonce to video pro to, pro Guzua, jak hrál golf. Jo, tady to teda stojí 3 šedé, a tady to stojí 90, to bude stát 4,5, takže toto funguje tak, jak má ty repky. On teda má pěkný lore, to rozhodně no, to rozhodně má jakoby skvělý jako lore, ale nebo to, jak to implementuje do té hry. Kdyby to dělal něco mezi Wolfgang Genshin, tak si myslím, že to bylo hratelný. To tady bude Blue Protocol actually, a to se docela těším. Až Blue Protocol tady vyjde. Blue Protocol už vyšel v červnu minulého roku v Japonsku. A jsem zvědavý, jak to bude vypadat tady. Jak to bude vypadat v Evropě, jestli to vůbec ještě v Evropě jako... Tady to má zase pro Evropu zpracovat Amazon, a on ten Amazon jako není úplně schopný času od času. Ale mimochodem, když mluvím o Amazonu, tak víte, že zase jakoby řekli, že dělají na tom Lord of the Ring MMORPG novým. Takže Lord of the Ring, takže Lord MMOčko actually bude nový. New World byl hrozně na random. Mně přijde, že New World je prostě se hrozně zlepšil, ale ty lidi nevidí, co tam dělají. V Amazonu absolutně nevidí, co dělají. A já doufám, že Lord of the Rings MMOčko, který jako chystají dál, tak nebude stejný. Já doufám, že to snad nebude stejný. Jestli to budou dělat na tom stejným Spaghetti Engineu, co jako teď mají, tak potěžko ještě teda no. Viděl MMO, tak to hroma zkusené, no pak nejenom Ale jako mě New World bavil, mě New World je hrozně fajn, ale lidi jako, tam záleží jako jaký měli lidi očekávání, no. Tam jde o to, že když lidi viděli jako tu skill grafiku, který New World má, jako reálně, tak si v ní myslí, ty vole, yes, to zabije Vovko a ty vole MMOčko s úžasnou grafikou, no ale ono hovno, že jo. A vydali to prostě moc narychlo a do toho ještě přišla korona, že jo, a všechno a... Bylo to hrozně na stílu vydaný. A jediné, co ve finále to jako mělo, tak tu dobrou grafiku. Ale ten start byl skvělý, komunita je tam skvělá. Teď i dokonce to DLCčko mě docela i bavilo, hlavně v rámci Outpost Rushu. Já jsem byl docela spokojený jako s New Worldem. Teď už ani to není pravda, Gorde, právě, protože oni to upravili dost ten leveling experience, aby to bylo rychlejší, bylo tam víc jako těch questů. Ty vole, abych si zahrál New World. Když teď o tom mluvím, já bych si hrozně zahrál New World. Já bych si fakt hrozně zahrál New World. Já si ho chci prostě zahrát. Mě zabije Vovko? Jo, tak jasný, tak to je jenom takový buzzword, že jo, v tuto chvíli teď už. Je prostě lidi OMG, tohleto MMOčko zabije Vovko a tak. Jo, už to dopadne, když na XP, no. Naprosto na rovinu Gordon na XP to znova. Věř mi. Je to fakt teď opravdu lepší experience. Naposled se nebo a od komunity se žádáš Buroku do Dungu a invite nedostaneš. To není teď úplně pravda. Tam máš teď něco jako M+ka. A máš tam jakoby možnost se docela dost jako vyřádit na tom buildu a tak. Záleží samozřejmě na jaký úrovni a tak, ale ve finále pokud to jako dokážeš zahrát, tak tě vezmou lidi za všechno, nebo můžeš dát vždycky jako v nějaký guildě a můžeš dát jako cokoliv, že jo. A o tom to je. Vždycky jakoby hrát s guildou, jako lidi si hrozně stěžují, jak si prostě tu hru nezahrajou, ale protože s nikým nehrajou, že hrajou sami a jsou hrozně silní a nezávislí. Se všema pravkama? To je větáci... Actually, Gordé, to znáš spíš do pár hodin všechno. Je to všechno zrychlený. Já nevím, lidi jsou prostě na tohle hrozně jako... Pořád to podle mě jako zahraje za všechno, jenom prostě to musíš umět zahrát, no. Za některý je to samozřejmě jako mnohem jednodušší to jako by to zahrát.
To máš jako vovku nebo všude, taky prostě tady vovku. Tady ten, co je nějaký jako trash spec na tom na retailu. Třeba nějaká retina, někdo ti prostě jako nepovolí hrát retrinu, že jo, nebo někdo nechce jako do retrinu do vysokých klíčů, protože to vytočí piču oproti ostatním. A to teď jenom dávám příklad, jo. Pokud máš metu, tak hraješ metu. Jako tam jde o jednu věc, že jo, pokud jako nemáš kamarády a chceš hrát jako solo, tak hraješ metu jenom z toho důvodu, abys nezdržoval ostatní. Jako... Já třeba mám jako takovou tu prostě tu, jak to říct, takový ten mindset kolem toho, že já v těch MMOčkách nechci hlavně zdržovat ostatní, což znamená, že hraju to, co většinou ty lidi chtějí, abych hrál, aby se prostě to třeba jenom složilo nebo něco, to jde hlavně dělat na vanila, já prostě hraju tanka Varlocka, protože vím, že ty tanci jsou potřeba, expím Priesta a Paladina, protože vím, že je to potřeba. A protože nechci zdržovat ostatní nějaký, a proto třeba nechci hrát retinu, protože zdržuju ostatní, nebo bych s tím zdržoval ostatní, že jo. Myslíš, že mě baví retail? Podle mě, pokud tě jako baví příběhy a tak, tak podle mě jo. Podle mě jestli to jako vyplatí vždycky zkusit. Nejsem si ale jistý úplně, jestli ti bude bavit endgame. Si vezmu tohle. To je ten fajn, až dostanu další level. Jako i mně přijde, že já nevím, že třeba... No tady vlastně ten líták. Mně třeba přijde, že právě, že teď... No... Že se některý lidi opravdu měli zamyslet, že jsou potřeba healeri nebo tanci víc než cokoliv jiného, no. Ale whatever. Enba plus Inzabo insta decline. Tak já nevím... Co se teď hraje jako běžně za buildy tam? Já si třeba ještě bou jako pamatuju. Bou je spíš do PPčka, ne? Celkově. Nebo ne, vlastně do PPčka se hraje musketa, anebo voj, nebo záleží prostě. Prostě vždycky něco bude meta. GSK a Rapier Ice Gauntlet. Ty vole, se to změnilo. Já jsem ještě hrál supporta na Void a Ice Gauntletu teda. No a taky záleží, tak chceš hrát, jako... Já mám radši teda víc jako rozbitou hru, která není tak jako overly balance a overengineer, jako je třeba Retail WoWko. Mně přijde jako, bohužel už jako ten Rita takový moc overengineer, že potom se moc jako bojí jako cokoliv jako zkoušet nebo dělat. Vy třeba ty hero talenty prostě jsou jenom plus 10 dalších věcí naraz. A další. A pořád mi to buguje na tom stejným, co koukám. Že pořád tady mám nějaký ten miss reason, miss none, takže tady to něco bude problém. Co koukám. No tam mají asi nějaký problém. To vypadá. No nic, no, zapínám Battle.net. Zapínáme to znova, přátelé. Koukám, že zase starý dobrý error. Cením bloku. Díky, to je z Hurricaneova videa. Dune. Rule of Ishimaria. Proč je ve Warzone jakoby ten Dune event? Wow. Skvělá práce, ty jo. A ty erory jsou to je hodně blbý, no, že prostě když dám jakoby miss evidentně, tak nějak se to blbý jakoby tam započítá, tak je to velký špatný. Tak se to prostě jako celý vypne. pořád tmavej. Co půjdeš nebo jedna sot? Guild Wars 2 UI. To je takhle běžně vypadá Guild Wars, no. už bych chtěl se mi natáhl sem, co si budem povídat. Ale stejně ještě na sotko používám k tomu používám healbota, když healuju, protože přes healbota jsem zvyklý healovat.
I'm out of range. Ten bych to nenazval. Já jsem třeba našel úplně v pohodě guildu, která Immortal Corporation, která prostě mi pomohla úplně se vším a bylo to tam naprosto v pohodě, jakoby atmosféra v té guildě byla naprosto skvělá. Řekl bych, že i teď jakoby je. Je to asi o tom, jaký potkáš lidi, no, já nevím, ale to přišlo vždycky hrozně v pohodě, když se takhle jako zavřeš do nějaký guildy. Já už jsem dlouho nešel tu kataklizm vanilu, no. Protože nějak jako nebyl důvod. A jak je tu ta nová hudba vylepšená, všechno to je úplně skvělý. Se mi hrozně povedlo jako kdysi dávno. To prostě ještě podchytilo možná víc celý ten feel z té zóny jako takový. Stanice jde v sobotu, jak to? WTF? Jak nejde v sobotu? H? Huh? Co mu zjistili? Nemocnej? A pojede někdo místo něj? Nebo nejde vůbec? Berman, ty vole, takže Berman dostane ve Ferrari, jo? Svojí v premiéru. Ty vole, pěkně, hezky pěkně, tak tomu hrozně přeju. Tak to je, tomu hrozně přeju jenom. To bude pro něj dobrý test, jako si myslím. Na Jiru zrovna, no jako... A jak jako nemocný, to má nějakého covida nebo něco? Nebo máme nějaký ty, máme nějaký jakoby informace o tom víc? To se psalo, že je nemocný, aha. Tak to jestli Oliver Man jako pojede, tak to bude docela banger jako pro něj. Zápasitel. Ajajajajajaj, ty vole. Počkej, to jako for real? Science Rudal ta dostali Arabia. Jop, hold up. Tak já už to tady čtu. Ty vole. No ale je to ofiko, no. Ty vole, tak to good luck teda pro Oliver Mana jako, zrovna do Ferrari. To pro něj asi bude hrozný tlak, ale je to real, no. Je to i na oficiálních Formule 1 stránkách. Jo, with appendices, to na to předtím jakoby se no na to předtím i že jo, i měl blbý jako ten i Albon. A vlastně místo než je Devry a Devry potom skurvil celou další sezónu, no. No tu půlku nebo těch pár závodů, co tam měl. F, no. No fakt, že to u toho Oli Bermana nedopadne stejně. Ale mohl by dát aspoň body teda Berman, co si budem povídat. Jako teď na tuto chvíli je to rozdíl, když třeba jede pro takový Williams, no když by jel pro takový Williams. A když pojede jako pro tým, který jede o championships, takže by mě jako zajímalo, jak to dopadne docela. To by mě teda hodně zajímalo. Ale Lawson se taky jako docela předvedl jako dobře, že jo? Jako Lawson ve finále jako dal body v Singapuru, což je absolutně insane. Tak ty mladý Berman dostane jako šanci, no. Ta body tam je všude jako... Myslím, že se dost ukázal, no. Já už musím feedit toho, že jo, Peta. Jo, ale já zatím neumím feedit Peta, god damn it, já musím jít na feedit Peta. Jo, jako jsem to hrozně dobře zajel. Ale toto je banger, jako docela to bude, to podle mě bude jako mít cenu se koukat už jenom kvůli tomu Bermanovi. Jako samozřejmě Max Verstappen vyhraje, že jo? To je jako úplně jasný, si myslím.
tam jako... tam asi není důvod jako řešit cokoliv jinýho. Go with honor, friend. Be careful. Light bless you or the alliance. What can I do for you? Be careful. Go with honor. Něco dál, no. Light bless. Tady už dostám nějaký první zadání, tak to já si už to vůbec nepamatuju jako ty věci. Vyvěde ty tři za sebou, tak má 11 in a row. Jako to podle mě 100% vyhraje, protože Max prostě je šílenec. Max je skutečně šílenec. Max je prostě stroj. King's honor, friend. Be careful. Light bless you. Farewell. Stojím za práci, dělám videolokalizátora, což znamená, že předělávám videa z jiných jazyků nebo z jednoho jazyka do druhého. Třeba mám video v angličtině, dostanu veškeré překlady a to skrz Adobe programy jako Premiere, After Effects a tak předělám do toho druhého jazyka, třeba do čínštiny, japonštiny a tak podobně, podle toho, co klient chce. To je moje práce, já mám to kompletně z domova. Pracuji s hodně jazykama a pod tím pod jedním londýnským studiem, který je zároveň based na půl v Brně, takže tak. See you around. Je to 2002 Studios mimochodem, kdybyste náhodou si chtěli taky něco někde přeložit. Hertis, díky vám za follow, víte mě na streamu. Takže prostě jako rozhodně je to zajímavá práce, jako rozhodně se nenudím. To se fakt nedá říct. A jo, on tady vlastně je specializace. Hehehehe, co jde na tady exploziv? A jo, autoša tady potom. Co chci jít, přátelé? Co chci jít za talenty? Napište, jestli chci jít Beastmaster, Marksmanship nebo Survival. Rainstorm to je vibe, jako asi jo, no, jako přemýšlela ti nejvíc. Mně se hned glyfuješ, jo, aha, dobře, no. Myslím, že na Kataklizmu je vlastně zajímavý to, že máte... Že máte ten, že jo, že máte prostě vždycky oblevel talent point. A potom je posledních 5 levelů máte pořád. On říkal ta klasika out, ne, tohle je jenom beta. Asi range haze prostě, let's go. Tady jenom ten Chimera Shot a nic moc jako dalšího, co? Já jako nevím, co bych jako chtěl dát potom na kata, ale asi prostě pojedu paladina stejně. Prostě paladiny dis. Nezapomni, Atlasy, jsme paladinové. Jinak a takhle jsem jako takový vyjde někdy v květnu nebo v černu. Chybí tě spec na baru ze specky, který? Jo, exploziv. Badabím badabum, budeme střílet, přátelé. Jaká je to ve srovnání s Votlkem? Hele, víc jako takhle. Rozhodně to má těžší raidy, těžší dungeony, takhle to řeknu. Jako, zaměřili se už uložit na ten endgame. A ty klasy dávají docela větší smysl čas od času. No tak aspoň přijde teda, já to mám hrozně rád. Ale celkově jakoby už tady jakoby se, a je tu řekněme změnění právě celý ten starý svět, no. Dobře, já si chcípnu, já hrozně jenom chcípnu. Nebo ne, jo, chcípnu. Ale vzal jsem toho debila. Tak mažu postavu znova, ne?
Ale jinak, co se týče kataklizmu, celkově obecně se dá říct, že opravdu ty raidy jsou prostě těžší, hlavně ty první týry. Kdy rozhodně to není jenom farma. Samozřejmě teď jako to pro nás bude, protože všichni už to budou vědět jakoby jak na to a tak, ale... Tak. Však jsem nasunil 4 mobky. Udělali to zase těžké, ale jako jo, ale to prostě Votlok byl fakt jako jednoduché, až teda na ICCčko a hardmody Ulduaru, jo, to jako rozhodně neříkám, ale... Pořád jako byl ten, bylo to prostě těžší. Rozhodně jako nebude další Nax, no. Tyjo. Musím podívat na počí se to. Zlo na tretí den, jo, na to byla na katáči, jako vůbec. Já jsem vždycky jenom paladina na katáči, a potom druida jsem měl balančáka. S tím, že tady tak nějak něco jako kromě expení teda nic moc dalšího nemáme, nice. Asi dodělám Elvin. A potom uvidíme co dál, já přemýšlím, jestli z toho mám jako dělat nějaký jako první shrnutí. Nebo jestli lidem jakoby chci popsat. Proč vůbec jinak mimochodem mi nepadají ty linen scraps. Mně vůbec nepadají ty linen scraps jako vůbec. Z nich. Jo, na kata, jo, to už máš, no, a to myslím, že až od 40. nebo 50. levelu, nebo nějak, tak to už, a to je myslím i na tom, ne, to je myslím i na katáči už, teda na katáči, na votlku, nebo ne? Já mám pocit, že právě jo. Není, a tak to je až na katáči v tom případě. Tak co já vím, jsi jenom Hunter, a prostě máš Hunter Brain, jako, co já vím. No to je pravda vlastně, holy paladin má klot, no, to mě nenapadlo. I need to get closer. Too far away. Nice. Ty zelenky už docela padají, ty jo. Takže to má relativně smysl. Myslím, že to dává jako instant navíc. Tedy agilitku, sílu nebo něco takového. Vím, že to něco dává takového navíc. Ale dá to až, je to až musím naučit nebo nějaký toho 40. 50. levelu, takže tak nějak. Jako vím, že to je rozhodně později. A celkově jakoby ty staty jsou už tady takový unifikovaný, takže už se s tím tady nedá tolik jakoby hrát a to už jako třeba na TBCčku nebo na Vanille. Jo, myslím, nějaký podobný bonus statu tam je, no. To je pravda. Asi jak těch 10%. Což jako se reálně vyplatí, že jo. A vůbec nevím, to má každá klasa jiná, že jo. Ale myslím, že většina klasy jde tady mastery, protože to master je busted. Tady myslím, že na katáči je to master ještě busted, hrozně moc. Už tady mimochodem někdo je, kromě jako mě. Ne, já jsem tady fakt sám, jako. Já jsem tady fakt pořád na té betě sám, to je hrozný. Bong.
get closer. Nakrm Peta, já zatím neumím nakrmit Peta. Zatím tu abilitu nemám, protože jsem zatím nebyl Hunter trenéra. Takže blbý. Tady se ještě učí spely, to až potom na město v Pandárii jsou ty talenty na hovno. Prostě mám Peta, ten Pet má hlad, ale já ho neumím nakrmit, prostě mu neumím dát to jídlo do pusy, no, co se dá dělat, no. Report zatýrání, aha. Ale ten Vox, ten Gefo se u mě má nejlíp, co může, jakoby. To je přece úplně jasný, jako. Dobrý, to už mám hotový teda. Ještě tady pofrmit ty murloky, mám mít level 11. No taky potom, když budu mít lepší lok, tak asi budu dát víc. Už jsem za ten nekvítěr, tak jsem Demon Hunter, ne? Jednoduchý, jakoby. Nevidím problém v tom být Demon Hunter. It's too far away. That's still recharging. No, jestli udělat maxilo, nemůžeme. Ani nemůžeme si na to, na... Nemůžeme si ani skopírovat postavu z Votloku v tuto chvíli. On je tam, ani si teď v tuto chvíli nemůžeme založit Goblina nebo Vorgena. Zdravíčko Gruťáku, jak se daří. Takže je to takový teď hodně omezený. Ale spíš oni teď asi jako čekují jako velkou stabilitu, což jsem, nebo celkovou jako stabilitu, což jsem taky poslal jako pár věcí. No poslal jsem jim prostě pár jako těch, pár jako věcí, co je jako na bugy, takže mám tam jako pár bugů, které jsou docela blbý. Třeba, že když jako mistnu útok, tak najednou mi spadne celá hra. For some reason, vůbec nevím jako proč nebo jak. To je docela blbý. Podám je ty frakrát, to mi připadá na reset tady kill, nice. Zabal se pokud tam jeden celý Honzaj. Well. No tak jak říkám, to je ten solo self-found, jakoby. Já testuju vlastně solo self-found celou tu dobu. A tak celkově tam jako víc těch bugů, takže ono je docela fajn, že hrajou něco, co nehrajou všichni ostatní, jo, v tuto chvíli, protože aspoň to testuju z téhletý, z téhletý části, kde taky mají prostě bugy, které bych se asi normálně nevšimli. Když je pravda, že ten content asi bude dát minimum lidí, vzhledem k tomu, že to půjde z Votlok serveru, a těch Votlok serverech už má každý na XP, no, že jo. A nebo všichni pojedou akorát nějakýho Goblina, nebo tak něco. Nebo Vorgeny, nebo nevím. Uf. I can't cast that. Já jsem koukal na tu vydat z katabety. Jako myslíš, že je na starý katabetě, jo? Ne, jako tohle to je absolutně jako... Je to úžasný. Je to máme znova. Na druhou stranu, je to smutný, že to tady máme znova. Chápeme se. Že to lidi vůbec chtějí zpátky. A tak uvidíme, jako mě reálně by zajímalo, co potom budou třeba dělat po Season of Discovery. Hodně by mě to zajímalo. Že mi přijde, že Season of Discovery ukázalo, že lidi rádi jako mají experimenty. Kata nebylo dobrý. Spíš takhle, Kata bylo dobrý ve své době, bylo úplně skvělý, úplně výborný. Bohužel hlavně především Votlok hráči to moc nepochopili. A... Vyloženě kvůli Votlok hráčům donerfovali ten katáč, což je hrozná škoda. A ono teď už vlastně máš veškerý ten content, teď už máš v podstatě jako na tom, že ho máš na retailu. Takže jako... Už je to takový, že už to není úplně klasik.
Aspoň tak to já to třeba aspoň tak neberu, ale zahraju si to asi jako rád, jenom tam potom záleží, jestli to budu mít s kým hrát, a pokud ne, tak to prostě přestanu hrát, protože už jsem to kdysi dávno odehrál a nevidím důvod to progresovat celý znova. Chápu docela obsáhlé vysvětlení, ale přijde mi to takhle jako takový, jaký to je, no. No takhle to já vidím. Já bych prostě radši viděl věci typu Season of Discovery, jako víc jako hraní si s tím klasikem, aby retail zůstal retailem, než právě cpát na klasik dál ten kataklizm a další věci. Kata prostě změnilo svět a lidi brčeli tak dál, že vznikl klasik, jo, no a teď najednou máme zpátky na katáče klasik, no. Light bless you. Teda, no, jako jo. Další bágly, yes, mám všechny bágly. Hello. Safe travels. Ještě jdeme sem. Dáme si Hogra, jestli správně funguje ta mechanika kolem Hogra. To by taky bylo docela fajn vyzkoušet, ne? A ne, je to beta, takže nedostávají. Na každý betě ti nezůstanou kary. Nebo z každý betě ti nezůstanou kary. Prostě je to jenom jako separátní realm. Jo, přesně tak, beta se vždycky maže. Jakákoliv beta, kdykoliv, kdekoliv. Light be with you. Be careful. Jo, checklout je pokač českýho Twitche v tuto chvíli. Ano. Přesně takyhle. Deture, díky moc za tvůj Prime a díky za 7 měsíců. Strašně moc děkuji za tvůj podporu. Jsem jaká buluji o New World, tyjo, že bych se zase dostal chuť si to zahrát. Ne, jak ne. Tak já nevím, přišel New World jako docela v dobrým stavu. Nevím, jak je tam teda teď přímo, ale... Tak, a tohle bych teda měl. Jak je tvůj oblíbený WoW streamer? Já vyloženě tak nějak ani nemám jako vyloženě oblíbený WoW streamera, já spíš mám podporu své kamarády, nebo takhle, nemám to jako tak, že bych vyloženě o někom řekl, že je můj oblíbený streamer nebo tak. Protože já, když už tak spíš se snažím jako koukat na seriály nebo něco, nebo dělat jako něco jiného, ale spíš mám jako kamarády streamery. A čas od času kouknu na Smona asi. Ale jako, viděl jsi tu FM Bombshell, jo, ty jsme o tom, už jsme tady o tom mluvili. Ty máš kamarády, kterou vlastně nemám. Ten popis týká se fakt skinu je vtipný, jo, to už jsem taky reportoval, svoté, neboj se nic. A já jsem Demon Hunter. Pořád jsem Demon Hunter. Chumán, no tak je to Chumán Hunter, že jo? Je to fucking Chumán, jako, co mám na to říct? No jak všichni se mi nějak zvědavý, jako jak si povede Berman, jako, to se na to budu i možná koukat, jako. Protože je nám jasný, že vyhraje Max Verstappen, že jo, ten je úplně jako jasný. Ale to je docela, to bude hodně zajímavé vysledovat, jako Berman, jak si bude vést. A nice kill comment, do prdele, já nemám navíc. Já nemám goldy prostě. Prosím, nechce mi někdo na tu betu dát goldy, děkuju. Potřebuju tě goldy, halo. Jsem streamer v nesnázích. Z
se tím, proč sáhli po Schwarzmanu nebo Jovanaci. Spíš proč tam nevyužili tu svoji jakoby typku, co mají v F1 Academy, že jo? Ale když tam je prostě, když se tam nabízí ten jakoby ten Berman, tak proč ho rovnou nevyzkoušet, že jo? Jako upřímně to pro něj bude jako banger zkušenost. Well met. Musíš využít, aha, jo, takhle, aha. Dobře, no. Půjdu na auction house a rozhodně tam bude spoustu věcí, jako. A bylo třeba nebo banger rozdí zkušenost, jako zrovna na tom, v té Saudské Arábii, to je docela, no, to bude hodně nebezpečný, no. Ne, já nemám ty vole ani na Serpent Sting. Nemůžu ani že v poslední době. Já aspoň pořád v pohodě, on je pořád takový jako drzej, ale pořád jako v pohodě. Já jsem třeba nepochopil, proč jakoby... Jako on má občas jakoby dost jako svoje názory. Na druhou stranu jako to nejsou názory, za který bych jako já nějak jako měl proti kterým bych nějak já jako byl. Ale to je tu Arfus. A to je z toho ne, to je... Hold up, jaký to jsou všichni jako ty, to jsou... To budou i nějaký peti jakože... No proč jsou všichni peti, což je takový hrozně zvláštní. Neúplně milovat, spíš prostě já jakoby... Já s tím řekněme hodně soucítím v takovém tom minimalismu, že prostě já sice jako nejsem milionář jako on, jo, ale... Já prostě třeba jako nemám potřebu mít jako tolik peněz, jako tolik být tak moc materialistický člověk, abych já nevím, třeba jako by si kupoval nejnovější auta, nejnovější boty a tak, jo. Nebyl Pat Jonas od Mobile právě, no, to se právě divím, jakože. Podívám se na aukci ještě mimochodem, jaká je tu aukce? Aukce je tu pořád stará, dobře. Žádné itemy. Ach jo, dead game, přátelé. Žádný no items found, prostě. Jako na druhou stranu, i když to nehraje, tak má kolem toho retailu pravdu, jako často. To je to, co je smutný, jakoby. Nebo ne úplně ve všem samozřejmě, ale ve spoustě věcí ano. Já třeba hrozně souhlasím s tím, že by měl být nějaký WoWko reset. To jako, myslím, dává smysl. Hrozně souhlasím s tím, že WoWko je overengineered a že se moc bojí jako jakýkoliv risků. Kromě se jenom jako teď jednoho a to vlastně, když teď udělali Evokera, který jsem ale hrozně vymstil. A tak, no, jako těch věcí, co on jako říká, je prostě jako... Ve spoustě věcí má pravdu, ale ne rozhodně ve všem. Jako pořád díky němu to WoWko hraje jako o dost víc lidí, si myslím. Well met. Keep your feet on the ground. Nebo že tomu WoWko i tak dělá prostě jenom reklamu. Co ke kauzu? Má tady někdo 4000 hodin s Mongoldovi? To úplně ne, no. Já upřímně jako, já třeba na Asmona koukám jenom když si vědět, co se děje třeba v Americe. A nemám takový jako přehled třeba. Tak podle mě na to je Asmon skvělý, absolutně. To je takový to okénko do života typického Američana, jako. Jak zdravíš, kouknu to asi, jak se daří. Já ho si další jako s OTKčkou se musím složit, S-Fanda jo, S-Fanda je borec. No ale Miskyfa moc nemusím zase tolik.
A hlavně času času se kouknu i na ten jejich podcast, to Steaks and Breakfast, nebo něco takového, co to je taky docela fajn. To je vlastně s tou Emiru a s tím Tektonem, že jo. A Tektona času času sleduju na Genshin. Jak tady, jak je ta stará mapa, tak je tady pořád ten, tak je to docela takový na nic, ale co se dá dělat. Já jenom vyzkouším jednu věc, to jsou tady restrikce na určitý věci, což by se jako... Myslím, že jo, já nejsem si jistý, jak to jsou ty vztahy mezi nima, to bylo, je to jak nikdy nezajímalo, upřímně. No. Keep your feet on the ground. Safe travel. To je Stormpike Delivery. Já chci taky betu dávej, aha. Ale když jako bude možnost dát giveaway o beta klíče, no celkově jako o betu, já to velice rád udělám. Zatím ale mám jenom betu sám pro sebe. Jako... Doslova... Doslova sám pro sebe mám tu betu, jo? Doslova sám pro sebe mám tu katabetu teď tady. Na tomhle tom serveru, kde já jsem za tu alianci. Aspoň můžu být si na aukci, jo, no. Prostě solo se do fun mod. Já si myslím, že tady to teda není nějak vůbec jako proto. Ty portály na ty věci by měly být tam nahoře, že jo, pokud to dobře vzpomínám. A zase dostanu jenom s Flying Mountem, myslím. Jak já jsem mezi tím padal ze stromu, že jo. Jsem neměl čas, jsem padal ze stromu, jakoby, a testoval jsem další věci. A zjistil jsem spoustu dalších věcí. Zabijeme si final bosse tohle lesa, ne? Každopádně. Jdeme potom, jdeme asi zabít toho. Se tam asi nedostanu, jsem tam udělal k těm portálům nahoru, ale zase teď nedostanu. Tam jsou normálně schody, ale nejsou! Ne, já vím, jak se tam musím dostat, já se musím dostat z toho Winkeepu. Jinak je tu stará mapa, jo, to ještě je park mimochodem. I když ten park tam není, chtěl jsem se projít do parku. Já jsem se tam vždycky dostal jenom za Flying Mount, že už nevím, jak jsem dostal pěšky. A ono jakoby reálně potom jako neví, jako je ti úplně jedno, jak jsem dostáváš, když stejně tam jdeš jako lítákem rovnou. Ale myslím, že se tam dostali Storming Keepu. Kdyby ten Storming Keep teda nebyl tady neaktualizovaný. A tady je ještě otlk mapa. A žádný další ten nemá, myslím, ten problém úplně. Nebo si nejsem jistý teda. Nebo možná, že by všechny ty města měly staré mapy. Orgrimmar je... I Orgrimmar má starou mapu, takže všichni mají staré mapy. Ale jsem evidentně jiný alianční tester, no, takže pokud vám budou questy fungovat na alianci, vděčte za to mě, děkuju. No, vděčíte za to čistě jenom mě, protože jak vidíte, nikdo jiný na alianci nehraje. Všichni testujou jenom hordu. Počkej, všichni ti najedou betu, jo. Dobře, no. Chtěli jsme nějaká pro Blizz? Ne, tolik. Nebo takhle, já bych chtěl pro ně makat tak, že bych jim prostě jenom jako šel do hry a banoval boty. To by bylo hrozně fajn, ne? Back in time for 40 years back. Yeah, exactly. Pomínáš v ten klidně potěkuju, jo? Aha. To je nějaký stream VIP, nebo jak to mám chápat? A ne, spíš byla první vlna teď.
Jak porovnává DF a Orbit and Features? Nedíval jsem se na té reakce zatím vůbec. Já jsem jenom jakoby slyšel, jenom jsem viděl, co lidi říkají celkově na ty hero, hero talenty, a že to bude prostě plus 10 talentů jako navíc, no. Nebo je to overbalanced a overengineered. Takže prostě to bude zase jako... Nevím, no, jako... Hej, mně přijde, že úplně jedno, jako co budou nějaký hero talenty nebo ne. No to bude jenom prostě o tom, že budete mít plus 10 talentů a stejně si najdete nějakou guidu jako na overheadu a stejně co tam jako vložíte, jinak nebudete v metě. Takže úplně jedno, co stejně jako, jestli budete tamhle nějaký, já nevím, Deathlord, Deathknight nebo nějaký Netherlord, Warlock nebo nějaký Netherlord, Destruction, Warlock nebo něco takového. Je to úplně jedno, si myslím. Stejně se bude nějaká meta, která bude o 2% lepší než všechno ostatní a to se bude hrát. Já bych chtěl nakrmit toho peta, když jsem se naučil krmit pety, co? Mám o čem nakrmit ale? God damn it, já nemám o čem nakrmit peta. Tak to nevím, kdyby dali 10 schopností, to jo, ale... Vovko už je takový, že prostě, že už se vůbec jako, že už se hraje vyloženě jenom na tu metu. Že jako mohli udělat guildovní PvP duel tournament. To by jako mohli, no, to by byla prdel asi. Ale má někdo nějaký goldy nebo něco? Víde RPčky. No jo, no RPčkaři, no. Se koupí, aha. Všichni se na metu, takhle spíš, všichni když se, ne, se hrajou na metu, pokud dáš solo. No pokud jakoby nemáš tý hře kamarády. A tak co, myslím, že Lazy má hodně těch, má hodně goldu toho, má hodně goldu z golde KPček ještě předtím a teď momentálně stejně nemá kde, kde jako kde dát, takže já myslím, že goldy budou. Nebo goldy se nějak najdou. Doufám. A dělá každou fázi. Bych to možná udělal fakt, když se budeme nudit, jako, jako z Domereganu. Všechno musí nudit teď, ne? Jako, jak se to vezme? Já dneska akorát jdu. A ten no asi nebudu streamat, já asi nebudu streamat potom večer, takže... Takže tak. Kaď děláš toho Walking Simulator, a tak co jiného můžu dělat, jako vyleči? WTF prostě. Je to pořád kak... Je to pořád kakáč. Kde má on? Až od 20. levelu. Yes, achievement, přátelé. Hehehehe. Dostal jsem achievement, je to dobrý, mám celých 20 achievement pointů, jsem dobrý. No tak, protože teď jsem jako utrácel za ty, za ještě tady se musí utrácet za věci, že jo, za... Za to. No, za spely a tak. A koupil jsem si taky tu, koupil jsem si taky tuhletu věc. Jdeme zabít Hogera mimochodem. To rozhodně dáme, že jo? Jdeme dát Hogera. S tím, že ale repka normálně funguje. Všechno tak nějak tady jako normálně jede teď, takže to je asi v pohodě. Já mám chuť zase na expert všechno. Hej, reálně, kdyby možná byl, i když ne, to se možná přeháním. Především, že bych si na expert jako úplně jako odkatáče jednu postavu úplně jako od začátku, jenom proto abych prošel si ty zóny, případně udělal lore mastera, ale to se mi asi nebude chtít. Takže bych to asi udělal na hordě jenom z toho důvodu, abych měl něco na golemagu na expenýho. A to bych si asi moc ubližoval.
Abych se dal aspoň jako nějakou postavu v vozovkách dohromady. Tady mě už prostě přijdou jakoby ty dvě verze jako katáča a celkově jako klasik úplně jiný verze hry a už prostě mi to přijde, že pokračovat jako v tom paladinovi dál co tam mám už od té klasik vanily, tak mě už to přijde takový už nebo nevím, je to prostě už takový divný. Tamhle je ten, tam je hrdmobky. Dobrý, ale že jsem na tom serveru úplně sám je to, že mám tady veškerý hrdmobky. Čistě jenom pro sebe. Takže víc expu. Tato není hogrem, jo, tohle to je rarka. Random. Ale ne, ty vole, těch nulů je tu jak hrozně moc jenom. Nemáš ten koment, to je pravda. Goddammit. Úplně zapomínám, že mám nový spely, jakoby. Tilko mandoš. Nice. Dobrý. Dobrý tě zabá, ale ne. Sleduj. On je někde tamhle, myslím, vzadu. Protože tady má jako celou, jakoby, questlinku kolem něj. Ty vole. Dobře. S tím komendem už to docela dávám, no. Plus jedna intelekt, lepší, no, horší. Tamhle je Hoger. Tak jdeme na něj. Má pořád 666 APček, protože je to ďábel. Tak, Gefo, trhej. No ale úplně jednoduchý, jako vždycky snadný, jako vy. Jo, Minionov Hoger. Dobrý, ještě si je dá na sebe. Stop him, no tak já se ho snažím jako stopnout. Hogger je stunt, výborně. Lagísek? Lagísek? Honza je stunt, jako jo, no. Přeletěl si server, jo, no, tím sám sebou jsem přeletěl server. Jako... Well, no. Co to je za virtlak? Já nevím. Já mám pocit, že se mi to celý jako laglo. Program World of Warcraft neodpovídá. Tak nic, no. Tak jdeme znova. Jako... Nepřijde mi to celkově moc stabilní teď to, jakoby ten build té bety. Jako protože mi to až moc jako padá, ale tak z toho důvodu je tam ta beta, že jo. Ale jestli se mi to stane znova, tak to nahlásím jako bug rozhodně. Že mi to úplně spadne jako celý vovko. Jo, takže já jsem tady jenom neviděl toho. Já jsem tady jenom neviděl toho Hogra, ale toho Hogra mám teda asi hotovýho? Jo, Hogra mám hotovýho. V tom případě já nahlásím přímo k tomu questu, že se mi to prostě laglo a že to mi to schodilo celý vovko, ale splnilo se to. To je tam asi bude problém s tou kacínou, která tam k tomu je. Jak ano, tady ta věc má kacínu. Vesna ani neobjevily ty mobky jako kolem toho, což je fakt blbý, tam by se měla objevit, ta kacina trvá díl než jako tak krátkou dobu. Kacina Hogerovi, jo, nebo kacín, jakoby, že tam prostě přijdou týpci, promluví si tam s Hogerem a Hogera odnesou do stokát. To je na katáči, Edny. Takže je fajn vědět, že se to evidentně úplně celý dojebalo. Nebudu to ukazovat. Máte smůlu, přišli jste o to prostě. Byste za to může, jste o to přišli, prostě je to v betě. Já je to mini NPC event, no prostě já to beru jako kacínu. Nechte mě bejt. Go with honor.
Jej, 50 questů completed, přátelé. Splnil jsem 50 questů, jsem dobrý. Pej, nehraje on. Jo, takhle, aha. Tak jsi stejně někde na farmovu nebo někde ne, ne, ale upřímně, hele, Edny, kdybys hrál teď jako Season of Discovery, tak dokonce budeš mít jakoby OP Huntry. Že jo, Kyle? Ale ne, tady je ten detektiv, tady je ten Horácio. A tady jsou ty bezděláci a všechno. A tady jsou tady se řeší ta vražda. Murder was the case they gave me, no, já jdu prostě do toho, Light bless you. Be careful. Dobře, podíváme se na to, jo. Tady jak to spousta lidí, jakoby, no. To mě baví. Elvin Forest Hogger 6.16.12.mov. Tady to máte v HD. Abyste něco tady děje, jo. Jen tak jako mimochodem, s tím Hoggerem. On tam prostě jde jako zpátky se najíst. Má to ve správné Full HD kvalitě. Wait, je to tam někde ten? Jo, hele. Tady takhle přijdou, jakoby, když ho jakoby dobijete dostatečně, tak on se jakoby se tady spavnou těti típci, nebo by se měli tady spavnout těti típci a ty ho prostě by ho měli zabásnout. Takže tak, takže to je jako k tomu. Zdravíčko Dubeši, jak se daří? Jak ano, Dubeši, slyšeli jsme o Bermanovi. No fakt jsi taky slyšel o Bermanovi. Nevím, že by to, že je to zkazo hrucený, možná to jako s nikým nehraju, jako. Ale bylo by to prdel. Tak čau, no, jo, dobře, no. Tak, jdeme tamhle do Sentinelu, který je dost tady vypimpený, je má kolem sebe hromadu bezděláků. Jaký je na to názor, hej, jako na to Bermana, jako, hrozně to bude zajímavější, než když Max Verstappen vyhraje, takže jako, jako bude to nejzajímavější věc celého jako víkendu, si myslím. Jo, jinak nejmladší jako jezdec, co kdy byl v tom, co kdy byl ve Formule 1, tak byl Max Verstappen v 17, no, takže... Takže tak, to už nikdo nepřekoná, protože do Formule 1 teď můžeš díky superlicenci až jakoby s 18. rokem. Zmíšu o Rogue Tankově, to dojeblo? Jo je, Puerta to hraje. Puerta to hraje a je to hrozně dobrý. Ale ne. Jako když chceš něco vědět, tak kolem Roguny Tanka, tak se zeptej Puerty, on fakt jako tuší. Proč to nejsou naspomenaný, jo, no jsou to naspomenaný hopky, nebo, když ne, tady myslím potom nějaký fázování, myslím, nebo tak něco. Imagine, že by Berman vyhrál, to je byla docela prdel, no. Vždycky budu hrát já, protože já chci jenom jít sem, jakoby, jenom chci to tady tak nějak jenom jakože projít. Jo, tady jsou jinak, ty jsou jinak taky ještě v druhé zóně věci. Hello. A protože chci jít hlavně zpátky do Goldshireu, si chce proletět. Jaká je Puerta někde na Discordu? Puerta. CS je fázovaný, jasný jo, jako tady myslím, nejvíc po vás útočí, potom ne. Ti kdolové. I am stupid. I am stupid. HC Discovery. Tak jo.
Hello. Safe travel. Pořád nějaký Luaroy, ale já jsem to do Golchairu doufám. Já bych teda odevzdal ten Hawker Quest, abych ho rovnou teda nahlásil. Jo, jasný, vím, který myslíš, no, Kile, no. To je takový nesensátor, je to tak, když to samozatáčí a podobně. Tyjo, já vůbec F1 23 nějak vůbec neto, jak vůbec, jsem dlouho nejel. Dostal se taky na tu betu, úplně jednoduše, přátelé, pokud chcete na betu, tak běžte na stránku WoWka, normálně wovclassicblizzard.com a tady když tak máte tu, tady když tak máte takhle tuhletu věc a přihlašte se tam pod Battle.netem a dejte tady beta opt-in a prostě potom Blizzard rozesílá klíče prostě vždycky jednou za čas, jednou třeba za týden nebo jednou za půl týdne, tak musíte zkusit štěstí a když potom budete chtít jako si potom zjistit, jestli máte betu, tak to zjistíte tak, že tady máte game version, vlastně na klasiku, nebo tady máte všechny verze klasiku a tady byste měli in development a Cataclysm Classic Beta. Já mám tady už víc věcí, ale vy tady byste tady měli mít potom Cataclysm Classic Beta ve chvíli, kdybyste měli betu. Takže tak. Hrá se BG3, zatím ne, ale Midori hrála a Midori mi potom mi o tom celou dobu mluvila. Což znamená, že jsem tu hru hrál. Jo, tady to zase píšu. When killing... Hogger the ending cutscene with NPCs freezes the game and shuts down. To je docela jako zásadnější. The quest after relogging is still tak dobrý, beru čestu. Be careful. Nádhera, level up level 12. Ano, jsem teda nahlásil bug. Dobrý, přátelé. Já myslím, že jsme tady otestovali fakt jako spoustu věcí, teď se zatím tady fakt nedá testovat tolik, protože jak už jsem říkal. Otestoval jsem aspoň teda Elvin, nevím jestli chcete třeba vidět víc. Jestli chcete třeba vidět jakoby víc, třeba víc zón ještě, třeba Westfall nebo něco jak tady Extreme, protože nemůžeme zatím kopírovat postavy, nemůžeme zatím si založit ani Goblina, ani Worgena. Takže bych možná ty další zóny právě nechal na to, až budu mít třeba Worgena a budu si s ním moc jako zahrát. Máme tady teda potom jako další jako věci, které můžeme jako zkusit zahrát a byl jsem tady zase dodu sám teda, tak jsem nahlásil jako spoustu věcí, protože za tu alianci nikdo teda jiný netestuje evidentně. A já děkuji moc, já za prvšek teda budu končit, uvidím ještě, jestli to zapnu večer nebo ne, to ještě uvidím, já si pošlu za Atrem. Což znamená, pozdravit Atre, on tam má nějaký giveaway dneska nebo něco, tak ho tam běžte pozdravit. A uvidíme se buď dneska, ještě dneska večer, jestli nebudu koukat na formule, což asi budu. A nebo potom zítra u Season of Discovery nebo Hardcore, ještě uvidíme. Zatím čus, mějte se krásně, pozdravit Atreho.